svobodný vysílačce. Svobodný vysílačce. Rádio České Alter. Rádio České Alter. Tak vážení posluchači, já vás vítám tentokrát z plzeňského studia při poslechu pana VK z Aeronetu. Stalo se už takovou nepsanou tradicí, že pan VK vždy přijde trochu později. Je tomu samozřejmě i dnes, ale již vidím, že se tady už mě někdo ozývá. Takže já zkusím, jestli to funguje. Vítku, slyšíme se? Ano, slyšíme se, Pavle, zdravím tě, zdravím všechny posluchače a já se omlouvám, že jsme tak dlouho nechali čekat všechny, i tebe, i všechny ostatní. My jsme tady potřebovali ještě dořešit v rámci nějakého jízdního řádu, který budeme postupovat v rámci vysílání. Takže zdravím tebe, zdravím posluchače, zdravím tebe, VK a všichni čtenáře Aeronetu. Jo, také zdravím všechny do studia a zdravím tě, Vítku, tebe také zdravím, Pavle, všechny posluchače Svobodného vysílače CZ, všechny čtenáře Aeronetu.cz zdravím u dnešního vysílání. Doufám, že to opět bude zajímavé. Takže krásný, pěkný večer. Ano, a já samozřejmě tam musím dát na začátku ještě znělku, která tam ještě neproběhla. Nevěděl jsem kdy. Takže dávám znělku. Pavle, můžeš tam dát, prosím tě, tu kratší, je to možný? Jo, dám tu kratší. Je to tak, jo, přesně. Tak jedem. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, výborně. Znělka je za námi. A já vám musím říci, že dnes, ještě jednou opakuji, je to z plzeňského studia po delší době opět, už je po prázdninách, takže už zase občas budu mít čas, občas dost, teď už. Čili volejte opět na telefon, který se ještě dozvíte potom, ale to až v poslední části od 21 hodin. Do té doby můžete psát opět na Skype třeba nebo na mail, který uvidíte na našich stránkách www.svobodny-vysílač.cz vlevo v části informace o vysílání. Já vám budu ty maily tady střádat a pak je budeme moci samozřejmě poslední hodince prezentovat a bude se na ně odpovídat. Víc asi k tomu nemám co říci, já předám rovnou slovo Vítkovi, který už si to zmanežuje všechno sám. Vítku, prosím, máš slovo. Děkuji, Pavle, já mám zaplý mikrofon, nebo nemám, slyšíme se? Funguje to, slyšíme. Ano, slyšíme se. Jo, dobrý. Tak fajn, tak děkuju. Já jenom začneme žhavou novinkou, absolutně čerstvou novinkou, kterou nemáme jen tak úplně potvrzenou, respektive potvrzenou do té míry, abychom věděli opravdu všechny personály, jakým způsobem ta věc proběhla, ale je to opravdu v rámci volební atmosféry a předvolebního boje, teď už volebního boje, tak je to velmi žhavá novinka. A to je skutečnost, že na generálním finančním ředitelství byly před 14 dněmi potichu zatčen důležitý spolupracovník Andreje Babiše pro vynášení informací z policejních spisů Národní centrály proti organizovanému zločinu. Jeho zatčení a vazby se drží potajmu kvůli volbám. Tento člověk vynášel informace o naftě Krajlink, Davidu Rusňokovi a dalších, například Kočka. Podle dalších informací
důvěrných redakce Svobodného vysílače, ani Česká televize o tom nesmí vysílat. A to už je co říct, protože Česká televize je orientovaná nebo respektive napojená na jiné křídlo. Zatčený pracovník na generálním finančním ředitelství se jmenuje Pavel Vinč, je podřízený Zbyšku Malému a ten přímo řediteli generálního finančního ředitelství. Podle dalších informací zajišťoval zatčený Pavel Vinč kontakty mezi Andrejem Babišem a Tomášem Pitrem. To dává tušit opravdu obrovským rozměrům, respektive napojením mezi podsvětím a vysokými politickými představiteli. Jaké mají koně na různých rezortech a úřadech státní správy, třeba jako na generálním finančním ředitelství. Kdo myslíš, VK, že zatčení mohl provést, pokud tedy se budeme bavit na rovině spekulací a hypotéz čistých, protože je to opravdu čerstvá informace, opravdu žává novinka. My samozřejmě přineseme podrobnou zprávu o tomto zatčení a konexích, které měl Pavel Vinč, co by spojka na ose Andrej Babiš, generální finanční ředitelství a Národní centrála proti organizovanému zločinu. V podstatě jsme jako úplně první médium, které o tomto informuje Svobodný vysílač Aeronet. Samozřejmě budeme samozřejmě dále pátrat a informovat. Ale proč se kolem toho vytváří taková mediální clona? Co myslíš, když to zasadíme do předvolební nebo volební atmosféry? No tak je třeba si uvědomit, že v České republice funguje dvouvládí, které je dlouhodobě definované do oněch úseků Pražský hrad a Strakova akademie. Kromě těchto dvou hlavních teda mocenských uzlů, o kterých my víme, tak existuje ještě jedno křídlo, které momentálně nebo po posledních volbách i vlastně těch předminulých bylo dříve u moci velmi dlouhou dobu. Mluvíme o tom křídlu, nebo můžeme dneska o něm hovořit jako o takzvaném proamerickém křídlu české zahraniční politiky. Po nástupu Andreje Babiše v roce 2013 do funkce a po jeho reelekci nebo po jeho vítězství v minulém roce, protože v roce 2013 skončil na druhém místě s hnutím ANO, tak od této chvíle nebo od té doby je Andrej Babiš a jeho hnutí širokospektrálně rozkročené na české politické scéně. Víme to, nebo ve všech výrocích a ve všech politických krocích hnutí ANO vidíme široké rozstoupení od naprosto tradičních pravicových tezí až hluboko, daleko k levicovým jednotlivým, řekněme, politickým krokům, které by spíš slušely a přislušely stranám, jako je ČSSD, nebo dokonce i Komunistická strana Čech a Moravy. To znamená, toto politické uskupení je široce rozkročené. Uvnitř hnutí ANO jsou voliči ze všech částí českého politického spektra. Jsou tam bývalí komunisté, bývalí socialisté, bývalí lidovci, bývalí ODSáci, jsou tam bývalí topkaři, jsou tam úplně všichni. To vlastně kopíruje celý ten elektorát, že? Ano. Ano, přesně tak, přesně tak. A proč má Andrej Babiš tu pozici, jakou má? To je do značné míry takzvaná, mohli bychom mluvit o hnutí ANO jako o duhové partaji, Rainbow Party. To znamená, je to strana, která je opravdu globalistická. Jsou tam všichni, všech náboženství, všech vyznání, heterosexuálové, homosexuálové, lesbičky, gejové, jsou tam všichni. To znamená, je to globalistické hnutí, jsou tam od zhora dolů, zleva doprava všichni. Všechny politické směry. A my víme, a je to naprosto zjevné, že Česká republika, zejména Praha, nemůže jít cestou Paříže. To znamená, to, co by bylo dovoleno v Paříži, kde se moci ujal kůň globalistů Emmanuel Macron, to nebude v Praze dovoleno, protože Praha je centrem světového židovstva. Je tam podepsána Šalamounova pečeť, úmluva mezi domem Sion a domem Chabad, mezi Židy a Židy. A nebude dovoleno globalizovat Českou republiku do té míry a do těch struktur, jak je globalizovaná například Francie, nebo jak je globalizované Německo, nebo Švédsko. To znamená, nebudou dovoleny ty kroky a ty procesy, které probíhají v takzvané západní Evropě. No to by mohl někdo považovat za dobrou informaci. Ano, přesně tak.
Přesně tak. Jenže má to jeden zásadní a velký háček a za chvilku se k tomu dostaneme a budete možná překvapeni. Možná si vzpomínáte, že jsem hovořil o tom, že my všichni na alternativě si musíme dát pozor, abychom svým bojováním a útoky proti globalismu se nakonec nestali spojenci amerických neokonů. A to je přesně to, o čem teď hovoříme, a to je přesně ten zdroj útoku, který nyní zaútočil na blízké křídlo Andreje Babiše skrze jeho lidi a člověka na generálním finančním ředitelství. To jsou kroky americké centrální moci amerických neokonů, kteří nechtějí a neradi vidí to, co probíhá, jaká probíhá orientace české zahraniční politiky, která je globalisticky, široce globalisticky nastavená. Takové ty úslužnosti a úsluhy, které v minulé vládě byly jakoby na udobření amerických neokonů vysílány jednotlivé signály, to znamená různé dragounské jízdy přes Českou republiku, vydání pana Nikulina americké státní moci do zahraničí, tedy do Spojených států, to si možná vzpomínáte. Všechny tyto úsluhy jakoby mají udobřit Spojené státy, respektive americkou státní moc v České republice, ale to samo o sobě nestačí, protože tím hlavním úkolem, nebo to, co je sledováno momentálně ve střední Evropě teď, je příprava prostoru střední Evropy pro zajištění takzvaného strategického zázemí pro mohutné vojenské přesuny a rozmisťování vojsk v plánovaném úderu na Ruskou federaci. To je hlavní cíl a úkol americké zahraniční politiky v Evropě, jmenovitě ve střední Evropě. My o tom budeme dneska hovořit. Američané, oni vědí, proč musí vyvolat válku proti Ruské federaci. Je to klíčové. Protože už několikrát se o tom hovořilo, jak funguje globální ekonomika. Možná jste zaregistrovali, jak teď v poslední době, to asi 5 dní zpátky, věhlasný ekonom, který je držitelem Nobelovy ceny za ekonomiku, varoval, že se blíží další obrovská celosvětová finanční krize, která překoná tu krizi z roku 2008-2009. Znovu se blíží v daleko rychlejším cyklu. Problém je v tom, že zdroje, které ještě donedávna byly laciné, levně dostupné, tak momentálně už nikde na planetě Zemi nejsou snadno dostupné, nejsou dosažitelné za laciný peníz. Z tohoto kromě tedy jedné jediné země, a tou je Rusko, Ruská federace. A jak už řekla Madeleine Albright před mnoha lety, ten její slavný citát, že Rusko je příliš velká země na to, aby si mohla ponechat své nerostné zdroje jenom sama pro sebe, tak tento citát je v podstatě hlavním úhelným kamenem toho, co teď provádí americká zahraniční moc. To znamená, to, co probíhá nyní proti Andreji Babišovi v České republice, není nic jiného než polandizace české politiky. Snaha o vytvoření takových konceptů a takových politických změn, aby zahraniční politika se vrhla do náruče amerických neokonů a zavrhla projekt Evropské unie. A teď se dostáváme k hlavní věci, která možná šokuje. Hlavním nástrojem tohoto procesu je SPD. Tato strana má totiž za úkol rozbít vztah Prahy s Bruselem a umožnit převzetí amerických neokonů nad Maharálem v Praze. Z tohoto důvodu byl velmistr zednářské lóže pan Beran dosazen do čela pražské kandidátky. Všechno to do sebe zapadá. Já vím, že tohle, co jsem teď řekl, mnohé šokuje.
Já jsem si to nechával na pozdější dobu, protože nechci ovlivňovat volby. Doufám, že už se odvolili. Ale my o tom budeme dneska hovořit. Probíhají transporty americké armády na Ukrajinu. V těchto hodinách, v těchto dnech, každou noc americké tanky, transportéry jsou přesunovány na vojenské pozice na Ukrajinu. Úder na Ruskou federaci bude vyvolán zřejmě někdy v prostoru příštího roku na jaře. Konflikt. Musíme se připravit na to, že rok 1938 i rok 1945 měli ukotvit v myšlenkách a v myšlení lidí některé hodnoty. Hodnoty k národu, hodnoty k tradiční rodině, ale nepodařilo se. Z mnoha důvodů, o tom dneska nebudeme hovořit, protože to by bylo na jinou diskuzi. Ale všechno to, co vidíme, všechno to, co probíhá, ukazuje, že Česká republika se má stát druhým Polskem. To znamená, byly zahájeny procesy polandizace české zahraniční politiky. Méně Bruselu, více Severoatlantické aliance. Máme signály a impulzy všude, vidíme. Z tohoto důvodu vidíme velký odpor proti Evropské unii na jedné straně, ale jenom vlažný, skoro žádný odpor proti Severoatlantické alianci u takzvaných alternativních stran, s výjimkou některých, které ovšem nejsou v parlamentu. Z tohoto důvodu se dostávají do čel kandidátek různí velmistři a zednáři. Z tohoto důvodu se jiní politici z různých pirátských stran fotí v Barceloně před zednářskými symboly La Lume Negra. Z těchto důvodů. To znamená, že už několikrát jsme o tom hovořili, že my na alternativě, když bojujeme proti globalistům, tak mnoho spříznivců a fanoušků alternativy si neuvědomilo, že čím více se bojuje proti Bruselu, proti tomu červenému hadru s tou migrací, tak tím více přehlížíme otevřenost a omlouvání, setrvávání jednotlivých zemí v střední Evropy, v Severoatlantické alianci, a to je jedno, na základě jakých výmluv nebo důvodů nebo ospravedlnění, to je zkrátka jedno. To znamená, ten červený hadr odvádí pozornost od Severoatlantické aliance, a nejenom od toho, že země setrvává v NATO, ale i od toho, že se vyzývá k plnění aliančních kvót, k navyšování rozpočtu, zbrojních rozpočtů pro NATO, viz výroky pana Vícha, o tom také budeme možná hovořit. Takže z tohoto důvodu vy vidíte, že v tom boji proti Bruselu najednou chybí, a jak jsi se ztratil a vytratil ten boj proti druhé hlavě té hydry, kterou je Severoatlantická aliance. A jestli chcete vidět ten proces, tak když někdo bojuje proti Severoatlantické, tedy když někdo bojuje proti Evropské unii, ale zároveň nemá takový drive a takový odpor proti Severoatlantické alianci, tak ve skutečnosti kopíruje proces polandizace, proces nástupu polské vládní strany Právo a spravedlnost paní Šidlové. Je to ten samý proces, který Polsko nastoupilo v roce 2015, teď nevím, jak, kdy tam nastoupili k moci, Vítku, ale od té doby zkrátka je Polsko plně pod vlivem amerických neokonů. Možná jste teď zaregistrovali, že Polsko požádalo na při poslední návštěvě premiéra ve Spojených státech, kde Polsko nabídlo Američanům, že za Američany zaplatí pobyt amerických vojsk na polském území, když přesunou své základny z Německa na polské území.
to jste možná zaregistrovali, tu nabídku z polské strany. To znamená, Poláci mají takovou nenávist vůči Rusku a jsou připraveni se stát nástupištěm a nástupní platformou pro útok proti Rusku. To vyhovuje samozřejmě Spojeným státům a jednotlivým jestřábům. Jenže ono to samo sobě nestačí. Aby mohl vzniknout mocenský blok, který by dokázal tuto připravovanou chystanou agresi proti Rusku vojensky a mocensky zaštítit, je třeba vytvořit určitý blok jednotlivých zemí ve střední Evropě. Kromě pobaltských zemí a Polska je třeba připojit Českou republiku, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko. Minimálně. A kromě toho získat i přístup k Jadranu, to znamená skrze Kosovo, a i tam teď vidíte destabilizaci. Možná jste zaregistrovali v Prištině, jak došlo k destabilizaci situace tento týden, kdy Hašim Tači vyslal své policejní jednotky do většinové oblasti, kde jsou Srbové, etničtí Srbové v Kosovu, a ukázal a předváděl tam svoji moc. Je to snaha o destabilizaci znovu celého prostoru Jugoslávie. Znovu, a kdo to provedl? Hašim Tači, člověk, který byl nasazen jako předák, jako vůdce Kosova. Kým? Americkou bývalou ministryní zahraničí Madeleine Albright, což je ta největší neokonka, která vůbec existuje. Znovu situaci v Jugoslávii, v Kosovu destabilizují američtí neokoni skrze Hašima Tačiho, albánského řezníka z UČK. Znovu. A potom si přečtete novinový titulek, kde zástupce místopředseda bezpečnostně branného výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, pan Vích, řekne, že je třeba přesunout rozpočtovou kapitolu z ministerstva dopravy do ministerstva vnitra, to znamená ty peníze, které jsou třeba na zesilování a zpevňování mostů v České republice. O tom budeme hovořit. Proč, z jakého důvodu? Proč se mají v České republice zpevňovat mosty? No, mají se zpevňovat kvůli tomu, aby přes ně mohli jezdit. Podle článku na novinkách.cz, je tam odkaz v posledním článku na Aeronetu, se můžete přečíst, tak aby mohly tanky NATO, rovná se americké Abramsy, německé Leopardy a britské Challengery, aby mohli jezdit přes české mosty, aby je unesli. A toto zesilování mostů, zpevňování mostů probíhá mimochodem ve většině zemí střední a východní Evropy. Je dokonce na to speciální programový rámec Evropské unie. Mnoha miliard. Je to v přepočtu přes více jak 100 miliard korun přepočtu. Takže zesilování přítomnosti amerických vojsk a koaličních aliančních vojsk v prostoru střední a východní Evropy, aby tanky, transportéry a raketové nosiče mohly jezdit po vlastní ose na prostoru pro přeskupování vojsk v České kotlině. Ve stejném prostoru, kde byla od roku 1940 do roku 1945 dislokována armáda střed německého Wehrmachtu. Hlavní území pro přeskupování vojsk armády střed. Takže se pouze opakuje historie. A znovu jsme před tou volbou globalizace. Jestli tedy podpořit Andreje Babiše a jít cestou globalizace a cestou nové Evropy, anebo jestli podpořit americké neokony a jejich převzetí nad zahraniční politikou České republiky. Protože se podívejte do parlamentu České republiky, že kdo tam ve skutečnosti je opravdu jednoznačně a proti NATO způsobem, který je garantovatelný, způsobem, který je prudký, způsobem, který jednoznačně odmítá NATO, tak to jsou jenom někteří, zdůrazňuji někteří, ne všichni, někteří poslanci za KSČM okolo pana Skály.
ani to není celá KSČM. Viz umožnění vzniku vlády Andreji Babišovi, který odmítl zmrazit a nerozšiřovat zahraniční mise. Komunistická strana z tohoto ústupku, jak víme, ustoupila a umožnila vznik Babišovy vládě, přestože Babiš odmítl komunistům tento požadavek splnit. Byly tam návrhy, aby kvůli tomu od komunistů Babiš důvěru při schvalování důvěry nedostal a ten názor byl uvnitř KSČM přehlasován. Takže ani všichni komunisté nemají ten kardinálně a radikálně odmítavý postoj k Severoatlantické alianci. Takže ten proces je jasně nastavený. To znamená, je tady nějaký prostor, kdy strany na alternativě, mnohé strany, a vidíme to i tady v Německu, vidíme na AFD a vidíme na různých stranách, jako je třeba Marine Le Pen, Národní fronta, nebo v Itálii Liga Severu, to znamená strany, které chtějí buď úplně rovnou přímo vystoupit z Evropské unie, to znamená Brusel má nasazenou čertovskou hlavu, zcela zaslouženě mimochodem, ale nikde se ani na okamžik, a to si všimněte, nikde se ani na okamžik nehovoří o vystupování ze Severoatlantické aliance. Ani v Národní frontě Marine Le Pen, ani v Lize Severu pana Salviniho, ani tady u německé AfD. A pouze jsme slyšeli nějaké náznaky od, v Česku, od SPD, že až bude tedy vybudována česká vlastní domobrana nebo obrana, takže potom teprve někdy v budoucnu by se teda mohlo hlasovat o vystoupení z NATO, až jako bude Česko mít vlastní armádu, což samozřejmě víme, že nikdy mít nebude mimochodem. To je obezlička. Nikdy nebude mít, protože jí to nebude dovoleno těmi pány, kteří řídí českou zahraniční politiku. A nemyslím tím volené politiky, to jsou pouze loutky. Takže já jsem to takhle široce rozvedl. A je to důležité, aby to lidé pochopili, že když se beranidlem bourá bruselská unijní brána, tak je třeba se podívat na to, kdo to beranidlo drží, jestli to náhodou nejsou americké elity. Nebo respektive, jestli to nevyhovuje americkým elitám, které řídí Severoatlantickou alianci. Z tohoto důvodu všichni ti hurá zaklínači proti Babišovi si musí uvědomit, že neexistuje nic, jako je uvolněný mocenský prostor, který by zůstal neobsazený. To znamená, musíte si vždycky říct, když padne ten, kdo je silný, tak kdo převezme moc v zemi po něm? Král je mrtev, ať žije král. To je to známé staré římské přísloví. No a kdo převezme moc po padlém Andreji Babišovi? Kdo je druhý v pořadí? No, Piráti. A jaká je to strana? No, sami si na to najdete odpověď. A kdo je ochotný s nimi spolupracovat? A kdo tam je ještě za něma? ODS. A ČSSD. A Lidová strana. A Topka je tam. Nevíme, jestli se dostane. A Hnutí STAN. A všichni tihleti. A nikdo z nich nechce vystupovat ze Severoatlantické aliance. Naopak, všichni vzývají a oslavují odkaz Václava Havla, který byl koněm amerických neokonů v České republice. Takže kdo chce dělat alternativu, tak, nebo ten, kdo říká, že na alternativě, tak nemůže ji dělat polovičně a nemůže už vůbec prosazovat alternativu tím, že půjde a bude dělat politiku, která je ve prospěch amerických neokonů a ve prospěch Severoatlantické aliance. Protože oslabení Babišovy vlády povede k polandizaci
české zahraniční politiky. Konec konců, možná jste zaregistrovali ty výroky od pana, od lidí, od pana Kalouska, kteří jako vyzývají k tomu, aby byly na území České republiky vojenské základny americké armády. To už je zbytečné to opakovat. Oni to chtějí jako v Polsku, úplně stejný. Takže méně globalizace rovná se více amerických neokonů. To, jak proč tak má alternativa tak těžkou pozici, myslím, skutečná alternativa, ta vlastenecká, ne ta kvazi alternativa. Já to nechci nějak nehezky pojmenovávat, ale skutečná alternativa musí být vlastenecky nastavená. To znamená národ na tom prvním místě, něco podobné, jak říká Donald Trump, že Amerika na prvním místě, ale ono to není přesné, protože tam jsou trošku jiné reálie. Ale národ na tom prvním místě by měl být vždycky zachován. To znamená zájem toho národa. Nikoliv zájmy globalistů na jedné straně a nikoliv zájmy amerických elit a jejich loutek a marionet, které tyto elity dosadí do řídících struktur skrze různé think tankové iniciativy a různé organizace, jako je například Aspen Institute, který přijel ze Spojených států do České republiky a přivezl ho ze Spojených států Zdeněk Bakala. Aspen Institute. Pan Hamáček je členem Aspen Institutu a je to dneska ministr vnitra. Jsou tam další lidé, kteří jsou napojení na Bakalův Aspen Institute a to jsou všechno koně amerických neokonů, protože všichni, kdo jsou v Aspenu, jsou koně amerických neokonů a oni mají za úkol prosazovat ono transatlantické souručenství, nikoli v globalizaci, kterou prosazuje momentálně globalisticky široce rozkročené Babišovo hnutí, ano. To znamená, abych to uzavřel, tak útok proti tomuto člověku z generálního finančního ředitelství je pouze útokem proti Andreji Babišovi, jeho hnutí, ano. Jsou zatím američtí neokoni. Je to naprosto zjevné. Když my to budeme ještě probírat, budeme se dívat, budeme zjišťovat další detaily a informace, ale už teď tam já cítím některá napojení na různé státní zástupce, kteří jsou napojeni na americkou ambasádu v bývalé kauze sestřelení Nečasovy vlády. Už tam vidíme nějaká napojení, takže ano, jsou to oni. A jak chcete dělat alternativu s americkými neokony a se Severoatlantickou aliancí? To je otázka pro čtenáře a posluchače. Takže já bych to tímto ukončil, uzavřel a předal bych ti slovo, Vítku, ty také k tomu něco řekneš a hned potom bychom se pustili na další téma. Určitě ještě do 8 hodin stihneme druhé téma. Také vlastně vykreslující určité vazby směrující k aktivitám amerických neokonů prostřednictvím České televize, ale já se nejdřív vrátím k americkému angažmá na Kosovu, v Jugoslávii, bývalé Jugoslávii, protože to si tady načala, já jsem tady dělal poznámky, k čemu se mám potom vrátit v několika slovách, tak abych na to nezapomněl, protože je také dost zajímavá věc, informace, protože se prokázalo, že americké tajné služby podporovaly kosovskou UČK. Totiž v Německu ještě za vlády Gerharda Schrödera byl odvolán ministr obrany Oskar Lafontaine. Ten Lafontaine zorganizoval v Bonně konferenci, kde předložil na stůl důkazní materiály k této podpoře Američany Kosova. Protože když skončily boje v Kosovu a bylo podepsáno příměří nařízení rezoluce Rady bezpečnosti OSN číslo 1244 mimochodem, tak se v Kosovu vyskytoval, bylo to vlastně po té humanitární válce legendární v roce 1999, tak se v Kosovu vyskytoval německý kontingent, který měl vyzbírávat a shromažďovat zbraně, které jim UČK odevzdávala, kosovská osvobozenecká armáda. A chvalme třikrát pověstnou německou důkladnost, protože si Němci zapisovali všechna čísla těch zbraní a potom ty zbraně Němci následně odevzdávali Američanům. Jenomže podobné boje UČK rozpoutala o půl roku později v Makedonii. No? A opět ti samí Němci sbírali od Albánců zbraně.
A tady se ukázala velmi zajímavá věc. Zhruba 50% těch zbraní mělo stejná identická čísla jako ty zbraně, které Němci vyzbírávali od Albánců o půl roku dříve ještě v Kosovu. Ty zbraně, které tehdy Němci odevzdávali Američanům. A ty se náhle, 50% zbraní z nich, se našli u Albánců, už ne kosovských, ale o půl roku později u makedonských. A kromě toho ministr Lafontaine ještě oznámil na té konferenci v Bonně, že německé spojovací služby zjistily, že během toho konfliktu v Kosovu komunikovali albanští teroristé z UČK, kosovské osvobozenecké armády, přes americkou spojovací vojenskou techniku, nebo družici, pardon. Jo? Takže takovýmto způsobem se Američané angažují v Kosovu a opravdu chválme třikrát pověstnou německou důkladnost v rámci sbírání důkazních materiálů. Další věc ohledně NATO, abychom na to nezapomínali, protože my jsme to tady říkali, ale je třeba ty informace neustále opakovat, že v České republice se nacházejí dvě letecké základy NATO už v Čáslavi a v Náměšti nad Oslavou. Do těch Česká republika investovala přes 3 miliardy korun v rámci 28 projektů na jejich rozšíření v podobě výstavby nové nějaké letištní infrastruktury, nové hangáry, výstavba parkovacích ploch pro letouny, já nevím, nový stojánek, letištní světlotechnika, záchytná lanová zařízení, operační centrum letek, sklady leteckých pohonných hmot a tak dále. Aktuálně se chystá výstavba nové stanice záchranné požární techniky na letiště v Čáslavě, nebo v Čáslavi, rozšíření kapacity muničního skladu v Náměšti nad Oslavou, to znamená, že ty základny NATO se neustále rozšiřují a v Česku vzniklo satelitní centrum, to je další informace, které slouží NATO a české armádní rozvědce. Ono to centrum získává a zpracovává fotografie různé a radarové snímky z družic a to i pro účely zahraničních misí. No a pomáhat samozřejmě může i v civilním sektoru, sledování živelných pohrom nebo dopravní stavby a tak dále. No a to centrum začalo v České republice působit od 1. července 2018 a úkoly v rámci NATO začne plnit od roku 2019. Takže to jsou informace ohledně NATO, jakým způsobem Česká republika zaangažovaná do těchto struktur. A já bych možná plynule přešel ještě k České televizi VK, jestli budeš chtít, tak se k tomu samozřejmě vrátíš, ale v rámci té definice protlačování toho étosu Washingtonu bychom mohli navázat další informací, že Česká televize si na vylepšování svého jména najela firmy napojené na TOP 09, ČSSD a ODS. Darovací smlouva podepsaná Miroslavem Kalouskem, zakázky veřejnoprávní televize za miliony korun pro firmy skupiny AMI, AMI Praha a AMI Communications, která zajišťovala propagaci radarů v Brdech. Vidíte, máme to tady znova. Firma, která zajišťovala propagaci radarů v Brdech 2007-2008, tak ta samá agentura teď vytváří PR České televize. Je to jeden z posledních článků na Aeronetu. Subjekty, které mají na sociálních sítích ovlivňovat mínění o pořadech a tvorbě z Kavčích hor, organizovaný a štědře placený trolling za peníze koncesionářů, prostě české veřejnoprávní Palermo. Ten materiál je opravdu velmi hutný, my to tady nebudeme rozebírat a vyjmenovávat detailně. Pokud jste nečetli, milí posluchači, určitě si na to najdete. Na Aeronetu je to jeden z posledních článků. Máme i kopie darovacích smluv TOPce, podepsané samotným Miroslavem Kalouskem mimochodem, kdy tatáž firma, v podstatě, která darovala 100 000 korun TOPce v roce 2009, tak o dva roky později, 2011, tatáž firma AMI Praha získala zakázku od Ministerstva práce řízeným panem Drábkem, respektive jeho náměstkem Šiškou. Máme přímo dokumenty ohledně toho, jo, a je to v podstatě ta firma ze skupiny AMI Praha, respektive AMI Communications, opět radar v Brdech, TOP 09, Česká televize, to je jeden velký koktejl. Máme i smlouvy agentur s Českou televizí, Bison & Rose, pana Růžičky, Miloše Růžičky, což je zase lobista u ČSSD a tak dále. Jak bychom to VK mohli zasadit do rámce předvolební atmosféry, co tyto fragmenty, protože ta propojení jsou daleko užší, ale to samozřejmě my nedokážeme zjistit úplně všechno, máme omezené zdroje, jak lidské, tak finanční a tak dále. Ale co všechno tyhle zjištěné informace odhalují, protože zatím jsme to provázání cítili tak nějak spíše intuitivně. Teď to máme krásně potvrzené, černé na bílém. Tak když to vsadíme do předvolební a volební atmosféry, v podstatě potvrzuje se to, potvrzuje se to, o čem jsme už mluvili, v podstatě, já nevím, o čem mluvíme už od začátku, možná působení naší alternativy.
No, jestli to potvrzuje, já myslím, že to úplně podtrhuje celý ten politický, klientelistický étos, kterým je prostoupená česká politika od roku 90. Protože znovu musím připomenout, že rok 1989, 17. listopad, nebyl vzedmutím lidových mas nespokojenosti s tehdejším takzvaným socialismem. To byl vyprovokovaný proces se zinscenovanou smrtí údajného studenta Růžičky, kterého hrál agent STB Zivčák, a následně dezinformace rozšířená o jeho smrti, o smrti studenta Růžičky, vyhnala do ulic jednotlivé pracovní kolektivy, továren, podniků, protože došlo ke zlomení důvěry mezi vládnoucí stranou, mezi KSČ, a ke zlomení důvěry s dělnickým pracujícím lidem. Protože dělníci si řekli, komunisté nám tady zabíjí na národní třídě naše děti. Proto ten socialismus se udržel u moci tak dlouho, protože se opíral o důvěru dělníků a rolníků. Já vím, že to zní jako neskutečná fráze, ale ona to byla pravda. Protože kdyby ty dělníci a rolníci nedrželi komunisty u moci, tak by se u té moci neudrželi. To znamená, ono to takzvané budování socialismu bylo saturováno ze zdola. To byl ten proces ze zdola. Proto sionisté nenáviděli všechno, co je socialistické. Proto se snažili rozbít socialistický blok, protože je to proces, který vychází ze zdola a není přitom řízený chazariátem. To je pro ně problém. A zejména je problém, když jsou uzavřené hranice. Když oni nemůžou pumpovat do jednotlivých zemí své fondy. Nemůžou korumpovat jednotlivé politiky v uzavřených zemích, které jsou zadrátovány. Tam oni se nedostanou. No satí nemají přístup do procesu vzdělávání národa, do školství, do ministerstev, do neziskovek, do působení na úrovni společenských procesů. Oni se tam nemůžou dostat. Takže tohleto, když potom začnete někomu vysvětlovat, tak on vám neporozumí, protože on nechápe, kdo řídí procesy. On neví nic o nosatých, neví o problému etnických židů, neví nic o problému sionismu a tak dále a tak dále. Ale takovým lidem, nebo s takovými lidmi ani nemusíte diskutovat, nebo nediskutujte, protože oni vás nepochopí. Ve chvíli, kdy někdo je přesvědčen, že všechno to, co probíhá, nějakým způsobem je ovlivnitelné, nebo je to tak dané automaticky, tak jenom přijímá nějaký étos, to znamená étos třeba z té České televize nebo z těch médií, kdy si zapnete informace a pro vás se to stává pravdou. Vy přijdete z práce, zapnete si tu Českou televizi a to, co tam řeknou, je pro vás pravda. Vůbec neuvažujete nad tím, že byste si otevřeli nějaké jiné alternativní stránky. Že byste si ověřovali to, co se říká na té televizi. To znamená, mnoho lidí dnes už je přeprogramovaných. A to je proces, který vychází právě z těch tenat sionismu. Protože před rokem 89 lidé měli tu vlastnost, že nevěřili tomu, co se píše. To znamená, četlo se mezi řádkami, takzvaně mezi stránkami se četlo. A lidé měli nějaké vlastní teze, vlastní informace a jakoby národ byl tak nějak jako budován k tomu, aby něco jiného se říkalo, něco jiného se myslelo, ale ve skutečnosti ti lidé, kteří se dívali směrem na západ, tak netušili, že se dívají do zemí, kde vládne dům Sion. A je to strašně moc lákalo. Je to stejně jako v Biblii. Ďábel vám bude ukazovat pěkné věci. Vy mu nesmíte uvěřit. To se kopíruje. Dům Bála, to znamená takzvaní bálisté, to znamená kabala, oni ovládají světové procesy kvůli tomu, že nabízejí lidem splnění jejich tužeb,
jejich snů skrze půjčky, věci, abyste si mohli koupit, které si koupit nemůžete, ale na úvěr, skrze hypotéky, domy, které si koupit nemůžete, protože na to nemáte, ale na úvěr na 30 let a podobně, abyste se stali vazali na různé leasingy a tak dále. Znamená, oni vám umožní splnit si vaše přání, ale nesmíte jít proti nim. Musíte pracovat, nesmíte si moc vydělávat, musíte držet ústa a krok a potom oni vám dovolí fungovat. V okamžiku, kdy se jim začnete plést do jejich biznesu, do jejich procesu řízení, tak vás zlikvidují. Podívejte se, co se děje ve Spojených státech s Alexem Jonesem, kde ho blokují, kde ho odstavují ze všech platform. Protože už on překročil určitou mez. A jde pryč. Jde pryč, úplně ho odstavil. Takže když vy jim šlápnete na jejich nohu, na jejich kuří oko, oni vás zlikvidujou, zničí, stane se vám nehoda, nabouráte, dostanete nemoc, najednou umřete na rakovinu, byli jste vždycky zdraví, najednou jste pryč, vy, Hugo Chávez a tak dále, najednou nejste, najednou vás odstaví. A tohleto, když začnete někomu vyprávět, začnete jim vysvětlovat, jak probíhají procesy řízení, začnete někomu říkat, že pokud chcete se osvobodit, pokud chcete mít národ svobodný, tak se musíte osvobodit od sionismu, který ovládá centrální národní banku. Musíte se osvobodit od domů, jako jsou domy Rothschild a další. Musíte se osvobodit od tenat těch nadnárodních procesů, které přinášejí migraci, arabizaci a islám do vaší země, a musíte se odpoutat od útočné aliance, která se snaží váš vlastní národ vehnat do bratrovražedné zničující války s jiným, s největším slovanským národem na světě, s Ruskou federací. A přitom to nejsou Američané, kteří tyto procesy řídí, to jsou ti, kteří stojí za nimi. Lidé, kteří řídí FED, lidé, kteří řídí americký kongres, kteří řídí americké volby, levá, pravá. Republikáni, demokrati, v skutečnosti všichni mají jednoho a téhož pána ve Spojených státech. To znamená, nezáleží na tom, jestli někdo zvolí demokraty nebo republikány. Jedinou výjimkou je Donald Trump, ale ten má trochu jiné postavení, jinou pozici, na to tady není často vysvětlovat. Ještě bychom to zkomplikovali pro mnoho lidí, protože jeho postavení má úplně třetí rozměr. Ale události, které zažíváme jakoby v České republice, co vidíme, co probíhá v České republice, tak je nastavené do té pozice, že část národa už je v jejich moci, v jejich kontrole. To znamená, to jsou lidé sionistů, jsou jejich ovce a ovečky, které oni mají do svých tenat zachycená. Oni už jsou tak vychovaní, oni chtějí být v těch hypotékách, oni chtějí být v tom transatlantickém souručenství s americkými vrahy, s těmi vojáky, s těmi okupačními jednotkami, s těmi jejich tanky a transportéry. Oni už chtějí, oni už jsou tak naprogramováni. Ale ještě je stále ve společnosti část lidí, kteří dokážou se dívat na věci bez těch růžových brýlí, dokážou přesně pojmenovávat to, co se děje. To znamená, dokážou si dávat do souvislosti informace, které přicházejí. Noční transporty amerických tanků a transportérů na východním Slovensku směrem na Ukrajinu. Výroky americké velvyslankyně v Bruselu, která vyzvala k preventivnímu úderu proti ruské raketové základně Kapustiny Jar. Výroky amerického ministra vnitra, který vyzval a pohrozil námořní blokádu Ruska, pokud bude pokračovat v dodávání energetických komplexů a energetických celků do Sýrie a do Iránu. A neustále útoky na Rusko, že jsou hakeři a že otrávili Skripala a Novičok a že Rusko stojí za Bašárem Asadem, který chemickými útoky tráví vlastní obyvatelstvo.
a tak dále a tak dále. Nekonečná záplava útoků proti Rusku s jedním jediným cílem. Vrhnout všechny alianční země Severoatlantické alianci do pozice a do rozhodnutí, že je třeba konečně s Ruskou federací skoncovat. A v první linii, v prvním čele budou slovanské jednotky. Země a vojáci ze slovanských zemí. Polské jednotky, které budou naočkovány a budou první servát do té zničující války proti Rusům. České jednotky. Různých, nevím, jak to nazvat, vojáků, žoldáků, nevím, jak je nazvete vy, já nevím. Vojáci, kteří jsou zkrátka nastavení Slováci, jako, já nevím, a ještě Pobaltí, i když ti, co jsou v Pobaltí, znamená pobaltské země, ty mají daleko víc společného s Finama, než se slovanskýma národama mimochodem. Takže je to jako jakýsi úprk ke konečné konfrontaci opět na ruské půdě o ruské zdroje. A znova tolik desítek let po druhé světové válce jsme znovu ve stejné situaci. Znovu se nasunují zbraně. Opět na sovětské, dnes na ruské hranice, do jejich blízkosti. Opět v Rusku je u moci Gosudar, který nazývá své nepřátele partnery, který nevěří žádnému útoku. Jako Stalin do poslední chvíle nevěřil, že Německo zaútočí na Sovětský svaz, vždyť přece byl podepsaný pakt Molotov-Ribbentrop, který zaručoval mír. Do poslední chvíle tomu Stalin nechtěl věřit. A dokonce degradoval plukovníky a generály, kteří mu nosili informace o tom, že se chystá úder na Sovětský svaz. Nevěřil tomu, označil je za lháře a nechal je popravit, že si vymýšlí. To jsou všechno zdokladované informace historické, přímo z ruských zdrojů. A když vidíte, co proběhlo v kauze sestřeleného Iljušinu Il-20 v Sýrii a slabá reakce od ruského prezidenta, která následně byla jednoznačně kompenzována radikálním rozhodnutím generála Šojgu, který si postavil Putina do latě, to bylo vidět, že on na něho tak jako koukal se sklopenýma očima a Šojgu si udělal respekt u Putina. To ukazuje, že Vladimír Putin přestal ovládat a kontrolovat procesy řízení nad ruskou armádou, protože ruské armádě už došla trpělivost s těmi útoky. Přesně s tímto sionisté počítali. Oni věděli, že stačí zatlačit. Když budou tlačit hodně dlouho, tak rozvědčík to neustojí. Protože on je zvyklý na, řekněme, diplomatické jednání, ale na tvrdou konfrontaci nejsou rozvědčíci připraveni. Teď mluvím o Vladimíru Putinovi. Tam je potřeba potom dosadit už generála, který nebojí se vyslat armádu, postavit na hranice, sestřelit nepřátelskou stíhačku a tak dále. Tam už jsou třeba jiné procesy řízení. A když ta slabost je, já jenom chci říct, že když vůdce tak velké země, jako je Rusko, ukáže sionistům jenom na okamžik, jenom koutkem oka ukáže slabost, tak se všichni na Rusko vrhnou. A to je právě to, co se děje teď. A o tom budeme hovořit v druhé hodině po přestávce. Dáme si dvě písničky, nějaké kratší, tak do 6 minut celkově a pustíme se potom do dalšího tématu. Tak o nočních transportech o východním Slovensku, ale i kolik základen, amerických základen NATO je na Slovensku, to je docela mazec a můžete se v úvozovkách těšit, protože ta čísla, která tady máme, respektive lokality, kde všude má NATO základny na Slovensku, to je opravdu děsné, šílené a hrozivé. Takže o tom budeme mluvit v druhé polovině, v druhé třetině našeho pořadu. Pavle, můžeme dát asi písničku, že? Ano, dáme teda dvě nebo tři písničky, jsou docela krátké všechny.
Takže... No, 6 minut, no. No, dobře, tak jedeme. Tak, to vyšlo akorát, písnička skončila. Všichni se dostavili opět k mikrofonu, takže můžeme pokračovat. Vítku, je to opět na tobě. Ano, ďakujem. Já budem hovorit lehce po slovensky, protože se budeme věnovat východnímu Slovensku, tak abych dodržel trošku ten krajový kolorit, folklor. To musíš východňársky, to musíš východňársky, to bylo špatně. Vítorit po východňársky. Každopádně, na východě Slovenska hlásí svědci další přesuny amerických tanků a těžké techniky na východ. Tanky Abrams s pouštní kamufláží, nákladňáky v lesní kamoúpravě, noční přelety helikoptér směrem opět na východ Slovenska. V Bratislavě kvůli tomu uspořádali dokonce demonstraci. Všechno probíhá výhradně v noci, nikdo nechce o transportech mluvit, byť probíhají pravidelně a v určité časové periodicitě. Mimochodem také jsme zaznamenali určitě zprávu, že česká ministerstva obrany a dopravy chystají plán, jak připravit české silnice, dálnice a hlavně mosty na přepravu těžké vojenské techniky v případě krize. Vede je k tomu skutečnost, že přes Česko jezdí více aliančních konvojů, ale i to, že česká armáda modernizuje své ozbrojence, nebo respektive obrněnce, a často výjíždí na cvičení. VK, co se vlastně děje na ose přístav Hamburg, Polsko, Slovensko, Ukrajina? No, co se děje, tak velmi stručně. Už od jara dochází k přesunování obrovských skladových zásob, které americká armáda po skončení hlavních operačních bojů v Iráku měla uskladněné na jihu země ve velkých skladech pod kontrolou tedy amerických vojsk za souhlasu dnešní dosazené irácké vlády. Většina těch tanků tedy byla přesunuta do zemí takzvaného, nebo můžeme říkat na arabský poloostrov, také do Kuvajtu, ale fyzicky jenom část těch tanků se vrátila zpátky do Spojených států, protože náklady na ten převoz, na ten transfer a transport zpátky do Spojených států by nikdo nezaplatil. Zkrátka by to byly přes Pacifik to vozit ztracené peníze. Americká armáda to nikdy nedělá, mimochodem. Zbraně, které odveze do válek, tak většinou končí u různých překupníků a tak dále. Nicméně, zhruba od března tohoto roku dochází k přesunu zbrojních zásob americké armády v takzvané pouštní úpravě, to znamená tanky, které se účastnily iráckých operací, transportéry, tak jsou pomocí lodí přepravovány tady do německého Hamburku a to, co probíhá, z toho opravdu mrazí. Velká část těchto tanků, těchto transportérů je nakládána na vagony německých dráh a pomocí vlaků a těmito vlaky jsou tyto zbraně transferovány přes Českou republiku, jindy také přes Rakousko, směrem na Slovensko a odtamtud na Ukrajinu. Naše původní domnění, nebo to, co jsme se domnívali v redakci a mimochodem i ostatní servery a tak dále i na Slovensku, tak ta domněnka byla stavěna do té pozice, že Američané zkrátka se potřebují zbavit laciné nebo použité vojenské techniky ve prospěch nějakého svého partnera, kterým je ukrajinská armáda, protože Američané mají vlastní zájmy na Ukrajině. To by nikoho nepřekvapilo. Nicméně, my jsme byli kontaktováni do redakce člověkem, který se nám představil, poslal nám dokonce svoje CVčko, všechno, čím prošel, pracoval, má americké občanství, ale je Čech původem. A on nám řekl, že z těch videí, které přichází ze Slovenska a i z toho posledního videa, z toho exkluzivního, které jsme uveřejnili dneska, tak vyplývá něco úplně jiného. Všechny ty transporty totiž odpovídají strukturám amerických tankových praporů. Kdyby opravdu ukrajinská armáda nakupovala nějaké zbraně, tak by je nakupovala způsobem a typem například my kupujeme od vás, od Američanů, třeba, já nevím, 800 nebo 1500 nebo 2000 tanků Abrams. A na těch vagonech by byly naloženy jenom a pouze tanky Abrams, nic jiného. A nebo by řekli, dobře, my od vás nakoupíme transportéry Bradley. A byly by tam transportéry Bradley. A nebo koupíme od vás nákladňáky GM Truck.
by tam byly jenom nákladňáky. Nicméně tyhle ty transporty na ty videa, když se podíváte, tak je tam vždycky, pokaždé, na to jsme byli upozorněni, já jsem se toho třeba nevšiml a teď mi to dochází. Vždycky ta kombinace těch transportů vlakových je následovná. Tanky Abrams, obrněné vozy pěchoty Bradley, sanitní pásové vozy, také na podvozcích Bradley, a nákladní vozy GM. A tohle to právě nám tento člověk řekl, že se jedná o typické tankové prapory. Takzvané Armored Infantry Regiments. To znamená obrněná pěchota. Kompletní prapory, tankové prapory, na jednotlivých vlacích. To znamená, že toto nejsou přesuny vyřazené americké munice a vyřazené americké výzbroje. Ne. Na Ukrajinu jsou přesunovány kompletní americké tankové prapory, do kterých stačí, aby nasedli američtí vojáci. Kompletní tankové prapory. Kompletně vybavené. Protože toto není určeno pro Ukrajince. Ukrajinci mají ještě sovětský systém velení. Mají jinak koncipované své vlastní prapory. Tohleto jsou transporty pro americkou armádu, které probíhají přes Slovensko na Ukrajinu. To je šok. To je odhalení toho, že tyto výroky, nebo v článku zmíněné výroky, naprosto šílené, já opravdu naprosto k tomu nemám jakýchkoliv slov, ale to, co pronesla v Bruselu americká velvyslankyně při NATO Kay Bailey Hutchinsonová, že je třeba v případě potřeby vojensky udeřit na odpaliště, na vojenská odpaliště ruských údajně raket středního doletu na ruské raketové základně Kapustin Jar v jeho východním Rusku, tak to není výrok nějaké ženské, která by někde od Plotny, někde od nějakých, já nevím, od nějaký svíčkový, že by komentovala politiku. Ne. Ona je neokonka. Ona vychází ona je vojanda, mimochodem. Takže ona nemluví do větru. Ona ví, o čem mluví. Ona je připravená bombardovat nebo raketově zničit postavení ruských raketových sil v Kapustin Jar. A tohle je důsledek slabé Putinovy politiky. On to dopustil. Jako Stalin, který neustále říkal o německém Wehrmachtu, o německé armádě a o Německu, o Hitlerově Německu, že jsou to partneři. On říkal, že jsou partnéři. I on. To on to říkal o Němcích. To znamená, znovu se ukazuje, je čas pro diplomaci a je čas pro válku. Čas pro diplomaci v Rusku skončil. Tohle to je zhodnocení. Proto začaly probíhat procesy, které vedou k nasunování zbraní přes Slovensko. Proto začaly padat takovéto šílené výroky z úst vysokých představitelů Spojených států. Proto Ryan Zinke, ministr vnitra, to není nějaký, hej, počkej, nějaký tajterlík. To není nějaký bezvýznamný náměstek, který řekl svůj opinion, řekl svůj názor, co ho napadlo. Ne, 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 ne. Tohle to je ministr vnitra, který řekl, že americká armáda zvažuje námořní blokádu Ruska, protože Rusové zásobují Sýrii a Irán. A Irán představuje nebezpečí pro Spojené státy. Takže přichází v úvahu i námořní blokáda ruského námořnictva. Takhle normálně otevřeně oni to řeknou. Je to ministr vnitra. Člen vlády Donalda Trumpa. To není někdo, kdo by byl nekompetentní. Představte si, kdyby něco podobného v opačném gardu proti Spojeným státům o blokádě Američanů řekl nějaký ruský ministr. No to by byl okamžitě raketový poplach v Spojených státech. Okamžitě.
To by byla destabilizace bezpečnostní situace pro Spojené státy. Takže čím je to pouze jakoby okořeněné? No je to okořeněné právě tím zmíněným článkem na Novinkách ze včerejška, kde právě bylo oznámeno, nebo je to článek na Novinkách, že česká vláda pověřila ministerstvo obrany, aby ve spolupráci s ministerstvem dopravy se začaly zabývat zpevňováním a zesilňováním zejména českých mostů, aby dokázali po nich jezdit tanky Severoatlantické aliance. Ono nejde jenom o tanky, ono jde o především o ženijní vojsko, jde o takzvaná samohybná děla Howitzer, to jsou jedny z nejtěžších. Houfnice, Howitzer, to jsou jedny z vůbec nejtěžších vozů, které jsou, ty váží přes 80 tun, komplexní sestava, to většina českých mostů ani neunese. No a tohleto zkrátka, a samozřejmě, že jsou to komplexy raketových vojsk, o kterých se nemluví, které chtějí Poláci, chtějí raketová vojska, americká raketová vojska, rakety krátkého středního doletu, smlouva ANF o zákazu výroby raket středně krátkého, i když se hovoří jako krátkého, je to do 500 kilometrů je povolená výroba raket, ale od 500 do 1000 kilometrů jako krátký dolet, tak a více nad 1000 je to střední dolet do 5500 kilometrů, tak tyto výroby od 500 výše do 5500 kilometrů je zakázáno smlouvou ANF, smlouva na zákaz výroby a vyvíjení raket středního doletu. No a Rusko to prý porušilo, protože vyrobilo novou raketu středního doletu, která má dolet daleko za rámec a za pásmo 1000 kilometrů. Raketa v označení NATO SSC-8 Novator, nebo Novátor česky vysloveno, tak že se Američané naštvali a NATO je zhrozeno, že Rusko porušilo smlouvu ANF a že mají přijít sankce. A právě tato velvyslankyně u NATO, právě tato Kay Bailey Hutchinsonová řekla, že tohleto nebudou Spojené státy tolerovat a že jsou připraveny zničit odpaliště těchto ruských raket v Kapustin Jaru. Takhle to řekla. Ona, když potom viděla, jaké zděšení to vyvolalo v Bruselu mezi generály evropských armád, které se vůbec nehrnou do vojenské konfrontace s Ruskem, protože mají rozum, na rozdíl asi vodní, nebo od amerických neokonů. A to je zase dobrý signál, že oni si budou hrát na sankce, ale prostě když jde do ostrého konfliktu, tak oni do toho nepůjdou, Evropanec. No jistě, ale problém je v tom, že Američané je donutí. Problém je v tom, že oni nejsou evropští generálové v postavení, že řeknou Američanům ne. Oni budou se říkat, to je špatný nápad, ale přijede Trump, dupne na ně a podívejte se, co se děje. Všichni byli proti Trumpovi, že je to blázen. A on přijel do Evropy, dupnul na spojence a všichni najednou honem, honem, honem přidávají peníze na zbrojní výdaje. A jaký bylo Německo? Jaká byla Merkelová, která říkala, že Německo nebude nic přidávat, nebude nic přidávat. A přišla schůzka v Bruselu s Trumpem, ten tam dupnul, že pokud nepřidají, tak Američané se stáhnou z Evropy a teď Německo chce přidávat. A honem, honem, obrovské honíky, aby náhodou Američané neodešli z Evropy, náhodou. Takže to vůbec nemá s tím nic společného. To jsou pamprlíci, to jsou Američan dupné, zadupe na ně. A oni se postaví poslušně na ruské hranice proti Rusům, ti generálové, všichni. To, že to zatím říká jenom Haleyová, teda Hutchinsonová, jako velvyslankyně. To je jenom udička, to je jakýsi pokusný balónek. Ona vypustila, sledovala reakce jednotlivých generálů, jak se na to budou tvářit. A oni to zakomponují do svého plánu. Oni řeknou, no, tak tady ten generál se na to díval takhle, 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 takhle. Ona tam má svoje takzvané psychoporadce, které sledují reakce jednotlivých generálů a na ně potom oni vytáhnou nějaký kompro. Jim zavolají. Každému zvlášť, tomu generálovi řeknou, vy tam máte toto, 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 toto. Vy musíte hlasovat pro ten úder proti Rusku. Potom na radě.
na to, až se o tom bude rozhodovat. Když nebudete hlasovat pro to, tak tady to, bude, tady to o vás půjde ven. Takhle oni to dělají, takhle oni se chovají k Merkelovi a takhle na ní tlačí a tak dále a tak dále. To oni umí. Takže to, jako to není o tom, že těmto procesům by se nedalo zabránit, těmto procesům by se dalo zabránit. Ale chybí k tomu jedna zásadní věc. Tvrdý vůdce v čele Ruské federace. Protože čas pro diplomacii skončil. Teď musí přijít tvrdý generál. Protože když vidíte, že do sousední země, kde Američané spunktovali v roce 2013 státní převrat na Majdanu, když tam teď potají v nocích, o nocích nasouvají své tanky, to jsou jejich frontové tanky, Abramsy, kompletní tankové prapory, tak to znamená, že to myslí vážně s tím úderem na Rusko. Samozřejmě, že ne hned, že ne zítra, ale je to takzvaný build-up, to znamená budování ozbrojených sil, až těch tanků, až těch transportérů bude okolo ruských hranic tolik, že dojde k jedné ze dvou věcí. V Rusku se leknou, Putin couvne a změní řídící procesy. To znamená, to je jedna reakce. A nebo druhá reakce. Ohrožení Ruska bude tak eminentní, že bude třeba, a bude to vyhodnoceno v ruském velení, že je třeba, aby generální štáb převezl kontrolu a řízení nad procesy v Kremlu. To znamená palácový puč. Odchod Vladimira Putina, který řekne, já rezignuji. Udělá to dobrovolně, aby nebyl vyvolán poplach mezi ruskou veřejností. Protože kdyby to neudělal, tak oni ho odstraní proti jeho vůli. To znamená, mu řeknou, tady to podepíšeš a tady odstoupíš televizní prohlášení. Nastoupí, oni tam dají někoho, kdo bude, nemusí to být přímo generál, bude to někdo, kdo bude loutkou generálu. A postavení Ruska do pozice moci, kterou by vedli generálové, je jenom takhle malý kousíček od vypuknutí třetí světové války. Protože v tom samém okamžiku by veškerou moc ve Spojených státech převezl nebo převzal americký Pentagon. Tam už to de facto proběhlo. Tam už de facto Donald Trump neřídí nic, pokud jde o zahraniční politiku. Tam už od konce voleb, od jmenování, respektive od inaugurace Donalda Trumpa, tam už zahraniční politiku řídí Pentagon ve spolupráci s americkým kongresem. To znamená ve spolupráci s Deep State, s neokony. Takže tam už to proběhlo. Teď jenom otázka, jestli už to proběhlo v Rusku, v Kremlu, po události Iljušinu 20, tam to bylo velmi škaredé, ten konflikt, ta roztržka mezi generálním štábem a Kremlem. A nebo se to teprve očekává. Nebo je otázka, kdy to nastane. Ne jestli, ale kdy to nastane. Kdy ta chvíle nastane. A to tlačení proti Rusku. Možná jste zaregistrovali, že dneska bylo znova Rusko obviněno. Že prý se podílelo na útoku proti americké společnosti, která staví a dodává termonukleární zařízení proti společnosti Westinghouse. Jistě všichni znáte. Takže prý ruští hakeři se dneska pokusili nabourat do serverů společnosti Westinghouse. Jsou nová informace. Takže zase další obvinění na hlavu Ruska. Zase znova další v celé řadě. Zase další. Nestačí, že je obviňováno z kauze Skripal, nestačí, že je obviňováno z Novičoku, nestačí, že je obviňováno z toho, že má něco společného s chemickými útoky v Sýrii a s Bašárem Asadem. Nestačí, že Izraelci zapříčinili sestřelení ruského Iljušinu 20, kde zahynulo 15 ruských vojáků. To všechno nestačí.
Ono nestačí, že nasunují po nocích k ruským hranicím tanky a obrněné transportéry. To nestačí. Oni musí ještě něco dalšího. Zase vykreslení čeho? Vykreslení Ruska jako rogue state. Jako národa grázlu. O to jim jde. Rogue state. Aby nikdo se z Rusy nebavil, aby je všichni takzvaně ti na západě, ty demokratické země, aby izolovali Rusko a aby se systém řízení v Rusku zhroutil sám do sebe na základě neprodyšných sankcí, které v této chvíli ještě zdaleka nejsou neprodyšné, zdaleka ne. A nebo aby došlo k vojenské konfrontaci. Protože oni ví, a ví to moc dobře, že když budou jenom pošťuchovat Rusko, tak Rusko nepoužije jaderný arzenál. Oni to ví. Oni to ví moc dobře. Protože nikdo z těch stran nebude chtít použít jaderný arzenál. To je jim naprosto jasné. A oni ví, že Vladimír Putin se rád dojednává. On rád řeší věci, které jdou třeba i proti zájmům Ruska, ale jsou bez výstřelu zbraní. To znamená, jsou v rámci diplomacie. Jako například ta skandální dohoda s odchodem džihadistů z Idlíbu. To je dohoda, která je nejhorší. Pro koho bude nejhorší? No pro Rusko. Rusko tím prohraje. Celou válku. Protože džihadisté, kteří byli v centru Islámského státu, kteří byli přímo vevnitř, tak ti se vrátí zpátky do Ruska a začnou vést džihad v Rusku proti ruským občanům. To je realita. Takže Rusko prohraje. A zase je to jenom kvůli tomu, že Vladimír Putin nechtěl jít proti Erdoganovi, se kterým tento kontrakt v Idlíbu s džihadisty dojednal. Protože on hledá pořád tu diplomatickou cestu. Za každou cenu. I když Izraelci zapříčinili smrt 15 ruských vojáků, nepřišla žádná odveta, žádné sestřelení izraelské stíhačky, nic. Bylo by to ospravedlnitelné, nic, ne. Jediné, k čemu došlo, bylo konečně poskytnutí protiletadlového systému komplexu S-300 syrské armádě, jednoho komplexu, a tím to jako je vymazané. Tím je to jako vyřešené. A co těch 15 mrtvých ruských vojáků, jak budou pomstěni? No, tak se říká, jako, že bude provedena nějaká tajná akce a tam jako, že se to jako pomstí, ale chápete, to nevysílá ten signál, který to vyslat by mělo, protože to nic neřeší. To, o co jde sionistům, a to je naprosto zjevné, to je do té doby, kdy v Rusku jde politika ve prospěch zahraničních společností, které jsou pod kontrolou domu Sion, tak je všechno v pořádku. Pokud jsou pod kontrolou někoho jiného, tak je problém. A když se podíváte, co se děje v Rusku za Uralem, co se děje na Sibiři, nasunování čínských firem, nasunování islámu, obrovská muslimská arabská migrace do Ruska, druhá největší na světě, a nikdo z Ruska, myšleno z ruské vlády, tomu nečiní přítrž a nesnaží se vyvolat proti tomu blokádu a odpor. Naopak, Vladimír Putin otevřel v Moskvě před několika lety, si na to vzpomínáte, největší mešitu v Evropě. Největší mešitu v Moskvě. No a označil Rusko za multikulturní národ, což je pravda samozřejmě, to nikdo nebere, ale postavit jenom pár kilometrů od chrámu Vasily Blaženého jako mešitu mi nepřipadá jako nějaký signál, který vysílá k ruským křesťanům jakýsi povzbudivý signál. Já, kdybych tohleto zažil tak a byl někde v té pozici těch ruských pravoslavných, no tak by mě asi trefil šlak. Vzhledem k tomu,
k čemu dneska jsou vlastně muslimové využívání ze strany globalistů. To znamená ze strany světových sionistů. To je lepší. Než říkat globalista, je lepší říkat světový sionisté, aby bylo jasné, kdo kontroluje globalizaci. To je důležité. No, ale to by bylo na jinou diskuzi. Každopádně tohleto téma bychom teda nějakým způsobem uzavřeli pouze s tím jakoby shrnutím, že nasunování amerických zbraní, to znamená jmenovitě amerických tankových praporů na Ukrajinu nočními vlaky, bude jako probíhat stále a neustále. My proto vyzýváme čtenáře Aeronetu na Slovensku, pokud bydlí v blízkosti těchto tratí nebo budou mít šanci, možnost někde natočit mobilním telefonem další transporty, další vlaky, tak aby to určitě udělali, aby nám poslali odkaz nebo video přímo přes náš kontaktní formulář na Aeronetu dole v patičce, takže tam můžete potom odeslat nebo poslat odkaz, kde to video je uložené, my potom se ho stáhneme a tak dále. Je to důležité zmapovat tyhle ty přesuny, protože že je zjevné, že ve chvíli, kdy americká velvyslankyně při NATO vyzývá k úderu na ruskou raketovou základnu, že se procesy už posunuly do situace, kdy diplomacie skončila a musí začít mluvit a jednat generálové. Je to naprosto nezbytné pro přežití Ruska a slovanských národů. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a ty tomu také něco řekneš a pustili bychom se hned potom do dalšího tématu. Já bych jenom navázal VK v rámci osy, o které se bavíme, ohledně linky z hamburského přístavu v rámci Polska, Slovenska a převozu transportu zbraní na Ukrajinu, tak bychom měli ještě upozornit posluchače a diváky, že ukrajinský vojenský expert Oleg Žanov, bylo to v roce 2017, to znamená, je to rok starý výrok, rok staré prohlášení, tak to zní lépe, ve vysílání televize Ukrajina Live, nebo Ukr Live, tak se jmenuje ta televize, tak on prohlásil minulý rok v roce 2017, ukrajinský vojenský expert, že Spojené státy už na Ukrajině prošly bodem, odkud není návratu, a fakticky přebírají kontrolu nad Ukrajinou. Podle něho na Ukrajině už fakticky existují základny NATO, americká výzvědná služba a vojenští instruktoři. Na území Ukrajiny prý tvrdě pracují posledních několik let. Oficiální reprezentace NATO v Kyjevě je otevřená a běží plnou rychlostí už čtvrtým rokem, bylo to v roce 2017, co znamená, když to odpočteme, je to od roku 2014, tedy ukrajinského Majdanu. Zpravodajská činnost CIA je v plném proudu s dvěma školícími středisky. Ukrajina zajišťuje cvičení NATO v rámci partnerství pro mír, takzvaného, tréninkovou infrastrukturu, stavební bloky a základnu. Jsou to ve skutečnosti jejich centra, dva poligony. Nyní budované centrum US Navy v Očakovu, na blízkosti Oděsy. Jedná se o americkou námořní základnu. Permanentně zde budou dislokované lodě NATO, budou tady kanceláře, instruktoři, manažeři, příprava UPA, ukrajinské osvobozenecké armády, vedená instruktory NATO na všech úrovních. To všechno prohlásil tento ukrajinský vojenský expert Oleg Žanov v televizi UkrLive. Pokud bychom se tady měli vrátit na území Slovenska a Česka, tak na Slovensku, když se to bavíme o transportech armádních praporů, to znamená tanků na podválnicích, v rámci vlaků, noční transporty a tak dále, tak na Slovensku vzniká vysoký počet základen jak armády NATO, tak i čistě amerických ozbrojených složek, ozbrojených sil. Jedno z prvních cvičišť NATO vzniklo na Lešti na Slovensku, kde vykonávají vojenský výcvik zahraniční vojska. Dál radiolokační základna v Rožomberku, další základna v Trenčíně, proženýní pluk, vojenské sklady v Popradě, další letecká základna s kompletně vybudovaným zázemím, mimochodem v Prešově, která slouží jako výcvikové centrum pro vrtulníky Black Hawk. V samotném Prešově totiž dříve působila velká vojenská posádka, což znamená, že je tu vybudované logistické zázemí pro mnohem větší počet vojáků, než je v Prešově dnes. Samozřejmě nic nebrání tuhle leteckou základnu v Prešově doplnit o nezbytné vojenské vybavení pod pláštíkem jaksi modernizace, pěkně potichoučku, bez pozornosti veřejnosti. Takže v Prešově
vznikne letecko-výcviková základna pro útvar superrychlého nasazení armád NATO. Co je ale nejdůležitější, to samozřejmě ta informace prosákla na veřejnost před 2 lety, tuším. V Bratislavě, v městské části Vajnory, bylo otevřeno hlavní velitelské řídící centrum NATO. Je to tedy v Rheinsteinu v Německu, kde se scházejí ty jednotlivé vojenské prvky, IGIS ve Španělsku, v Rumunsku a tak dále. Ale je to v podstatě druhé hlavní řídící centrum NATO, oficiálně pod názvem MFEU. A tohle centrum v podstatě připravuje personál zpravodajských a kontrarozvědních služeb, tedy půjde o jakousi mini základnu styčného integračního týmu pro nasazení sil rychlé reakce NATO. Spojené státy americké vyhlásily tender za $5 milionů na Slovensku na vytvoření architektury a inženýrské činnosti na budování základny na Slovensku během následujících 5 let. Ten tender vyhlásili, myslím, v roce 2016 dokonce už. A také v únoru 2017 slovenská vláda odsouhlasila vyslání 152 vojáků do Pobaltí, stejně jako vláda České republiky. To znamená, že těch v podstatě cvičných poligonů, základen, leteckých základen, pozemních základen, různých armádních skladů a tak dále na tom Slovensku v rámci NATO nebo čistě amerických vojenských složek je opravdu požehnané množství a ta infrastruktura stejně třeba jako v severopolském Recigovu, tak je rumunské Děveselo a tak dále, těch armád, těch základen je celá řada v Evropě. Nebudeme hovořit ani o Německu, protože to bychom tady byli do 11 hodin místo do 10. Ale těch základen je skutečně velké množství na Slovensku, tak abychom opravdu věděli, měli to zmapované a skutečně věděli nebo znali ten rozměr, protože to je opravdu něco šíleného. Péka, chceš k tomu ještě něco doplnit, anebo půjdeme ještě dál? No, já k tomu chci říct něco k té Ukrajině. Protože to je důležité. Možná si vzpomínáte, nebo pamatujete si, když byl odvolán z východní Ukrajiny, z Doněcku, tehdy ještě v roce 2014 Igor Strelkov, tehdejší vůdce vlastně celé té organizace, která vlastně odtrhla východní Ukrajinu, nebo v podstatě vytvořila odpor proti kyjevské chuntě. Strelkov byl potom před koncem roku, tehdy byl stažen na pokyn z Moskvy, protože Strelkov měl plán Radina a ten plán Radina měl za úkol odstranit kyjevskou chuntu. On měl plán vytvořit ozbrojené křídlo ve spolupráci s neloajálními jednotkami ukrajinské armády a měli provést přibližně výsadek 2000 ozbrojených mužů speciálu a měli odstranit kyjevskou chuntu. Kreml to zakázal. Putin to zablokoval a stáhnul Strelkova z Ukrajiny. To byl krok, který přivedl Rusko ke třetí světové válce. Protože v tom okamžiku viděli Američané, že Kreml nebude blokovat americké procesy v Kyjevě. A tam já jsem tehdy pochopil, že Putin nedělá gospodářstvo, nedělá politiku a dělá politiku trochu jinou, ve prospěch někoho jiného. O tom teď nebudu hovořit, to bylo na jinou diskuzi, to bychom se rozproudili úplně do jiné debaty. Takže si zapamatujte jméno Igora Strelkova. A zapamatujte si ještě jedno jméno, plukovníka Zacharčenka. Ten byl údajně tedy zabit. To je super, že jsi na to navázal. No, protože plukovník Zacharčenko byl 31. srpna zabit v restauraci v Oděse. Údajně byl tady zabit, bylo uveřejněno video, já jsem k tomu napsal článek, že tam je mnoho nejasností a souvislostí, kdy on ten atentát přežil. On měl nějaké zranění, dokonce se zvedl ze země a normálně odešel a potom přišla informace, že prý zemřel v nemocnici. Nedává to smysl, podle všeho Zacharčenko, i když nemáme proto zatím momentálně žádný hmatatelný důkaz, ale podle nás, podle těch informací, co máme, ta Zacharčenko je naživu a byl pouze stažen z Ukrajiny zpátky do Ruska. Stejně jako Igor Strelkov.
Protože Zacharčenko udělal jednu věc, která jde proti Kremlu. On totiž 17. července pronesl, on měl de facto tisková prohlášení skoro každý den mimochodem, ale 17. července řekl jednu zásadní věc. Naším cílem, tedy jako Doněcké republiky, je mezinárodní uznání našeho statusu u Organizace spojených národů. Takzvaná rekognizace. No a uběhlo pár týdnů a byl odstraněn. Co by se stalo, kdyby došlo k tomuto procesu, to znamená, kdyby přišel požadavek od Doněcké lidové republiky do OSN? No, už by se stalo něco zásadního. Došlo by k řízení procesu, které už jdou mimo řízení Kremlu. Dostalo by se to do ruky globalistům. A globalisté mají s Ukrajinou vlastní plány proti americkým neokonům. Takže k čemu by došlo? V rámci boje mezi globalisty a mezi americkými neokony. No, je to přece jasné k tomu, k čemu dochází v České republice. Globalisté by převzali kontrolu nad východní Ukrajinou proti Američanům ve zbytku Ukrajiny. Chápete? Globalisté de facto by převzali kontrolu od Kremlu nad východní Ukrajinou. A to nemohl rozvědčík a bývalý agent KGB, pan Putin, dopustit. Takže pan Zacharčenko byl odstraněn. Já doufám, že byl odstraněn způsobem, kdy byl pouze odvolán a byla tato habaďůra z jeho smrti zinscenována, jakože to tak vypadá, protože podle všeho těch indicí to vypadá, že tam nevybouchala žádná bojová munice, ale pouze rozbuška, to znamená roznětka, velmi slabá. To by bylo na jinou diskuzi, jestli vás to zajímá, tak se podívejte na ten můj článek, je tam i video a popis, informace další. Každopádně, já když jsem tady ty informace poslal Valerii Pjakinovi, tak on mi zablokoval můj e-mail. Ještě to dodenávna, ještě jako to šlo odesílat a najednou už nejde. Vaše adresa byla zablokována. Já nevím, z jakého důvodu, jestli ho otravují moje názory, nebo co se děje, ale každý si to musí prostě srovnat sám, že pan Zacharčenko plnil tuto zásadní roli, to znamená roli nástupce po panu Strelkovovi, po plukovníku Strelkovovi, a on měl jeden plán, měl jeden cíl, zkrátka získat rekognizaci a uznání DLR jako skutečně samostatného státu. Konec konců právě kvůli tomu Nela Lisková, možná si pamatujete, jak otevřela v Ostravě zastupitelství konzulát Doněcké lidové republiky, nakonec české soudy to rozpustily, že to je nezákonné a tak dále a tak dále. Ale právě Nela Lisková pracovala pro pana Zacharčenka, nebo ne, jako přímo pro něho, myslím, že ne, i když není vyloučené nic samozřejmě, ale pracovala pro jeho étos, to znamená, aby DLR získala rekognizaci, aby prostě byla uznána aspoň teda v některých slovanských zemí, jako Česká republika, slovanská země, takže logicky to z toho vyplývalo, že aspoň tedy Česko by jako tu zemi uznalo DLR. A proto Zacharčenko chtěl, aby i mezinárodní společenství OSN jako uznalo v nějakém statusu Doněckou lidovou republiku. Samozřejmě otázka, jestli by to prošlo, neprošlo u globalistů a tak dále, tak dále. To je na jinou diskuzi, to teď nebudeme rozebírat. Každopádně jako myšlenka to mělo logickou souvislost, protože kdyby to prošlo, jakože v OSN je možné úplně všechno mimochodem, tak by globalisté získali kontrolu nad východní Ukrajinou a mohli by kontrolovat procesy mimochodem nejenom na Ukrajině, ale dokonce i v Rusku. Měli by pod kontrolou svůj stát. No, a protože jsme říkali, že kdo jsou to globalisté? No, světoví sionisté. Tak by to mělo, byl by to v podstatě de facto trojský kůň umístěný mezi Ruskou federací a Ukrajinou.
To by bylo peklo pro Rusko. I pro Ukrajinu, mimochodem. To by bylo něco neuvěřitelného. No, takže takhle se musíte na ty souvislosti dívat i tady z toho pohledu, že když byl ve vedení Doněcké lidové republiky někdo takovýhle, tak zkrátka nemohlo pod kuratelou Moskvy zůstat nadále u vedení dolar. To je naprosto logické. Takže já bych to tímto jako ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, ty budeš ještě k tomu mít nějaké komentáře a nevím, jestli se pustíme ještě do nějakého dalšího tématu, máme 10 minut do 21. hodiny. No, já bych možná navázal právě, protože asi nemáme moc času, tak bych možná ještě u toho tématu setrval, protože vzpomínáme si třeba na období, kdy byl na Ukrajině odvolán Arseni Jaceňuk. Mimochodem Atlantic Council, to znamená Atlantická rada, tvrdá neokonská, řekněme, organizace, pokud bychom to tak mohli nazvat, lobistická organizace, se podílela na přípravě projektu TTIP, vlastně ne, tím pádem neokonská, ale projektu obchodní unie mezi Spojenými státy a Evropou, také lobovala právě ta Atlantická rada za dosazení Arsenia Jaceňuka do funkce bývalého premiéra Ukrajiny, tak Jaceňuk chtěl obnovit bojové operace ukrajinské armády na východě Ukrajiny, navzdory dohodám z Minsku tehdy, ale Porošenko nechtěl. No a nastal tak rozkol, kdy Jaceňuk dokonce Porošenka nazval zrádcem Ukrajiny. No a potom Jaceňuk rezignoval na post předsedy vlády a americké elity ho prostě zbavily jaksi ochrany a poslali ho do penze, protože Američané chtějí dostat Ukrajinu do NATO, jak si psal v tom článku, že je tichým členem NATO. Viz Oleg Žďanov, jak jsem citoval toho ukrajinského vojenského experta, armádního experta. A k tomu potřebují mír, jak si na Ukrajině, prostě potřebují stabilizaci, jak si v zemi, aby se přestalo bojovat a aby spojenci v NATO neměli strach Ukrajinu do NATO mezi sebe přijmout. Není to tak v podstatě, když tam samozřejmě vezou teď tu armádu, tak jak je to? V podstatě potřebují tam mír, aby právě se Ukrajina stabilizovala, aby mohli členi do NATO přijmout, anebo naopak právě tam vozí tu zbrojovou techniku, aby tam rozpoutali nějaký vojenský konflikt, nebo já tomu nerozumím. Ta vojenská technika je tam nasunována kvůli plánované operaci proti Ruské federaci. Nicméně mohli bychom říct, že se jedná o jednu ránu, která zabije hned dvě mouchy. Kromě těchto pozičních příprav, nasunování americké techniky automaticky zapojuje Ukrajinu do systému kolektivní obrany Severoatlantické aliance, a to z jednoho jednoduchého primárního důvodu. Všude tam, kde jsou rozmístěna americká vojska, se nachází výsostné území jednoho z členských států Severoatlantické aliance. Jestliže americká vojska jsou na území Ukrajiny, nikdo nemůže z nepřátel na Ukrajinu zaútočit. Protože tím by zaútočil na Spojené státy, které mají vojska na Ukrajině. To plní tyto dva hlavní účelové rámce. To je ten důvod. Proto není důležité, jestli Ukrajina je de jure někde na papíru napsaná jako členská země NATO. Ne, je to tichý, je to silent partner, je to tichý partner Severoatlantické aliance, jako kdyby byl členem. Jako kdyby byl hýčkaným členem. Výjimečným, s výjimečnou potřebou mít ho na své straně. Takže proto východní Ukrajina jako taková je takovým nervovým bodem celého toho prostoru, protože vůbec to, že to tam vzniklo, tohleto pnutí na východě Ukrajiny, tak původně Vladimír Putin plánoval, že tento prostor bude v podstatě jakýmsi G-bodem, na který se bude občas mačkat a zbytek Ukrajiny bude na to reagovat pozitivně nebo negativně. No, to je ten systém, který byl původně naplánovaný. Jenže ve chvíli, když tento nervový bod, tuto kontrolu by převzali sionisté, potažmo globalisté, tak by se něco stalo. Už by to nebyl Kreml, který by kontroloval východní Ukrajinu. To znamená, ten proces, který nastartoval Zacharčenko v posledních dvou letech, byl pro Kreml velmi nebezpečný.
ten nebyl nebezpečný pro Kyjev. Z jakého důvodu? Proč? Kyjev věděl, že Zacharčenko nechce rozšiřovat své území, protože není Strelkov. On nechtěl rozšiřovat území východní Ukrajiny. To znamená, pro Kyjev z jeho strany nebyla žádná hrozba. A naopak, Zacharčenko chtěl nějakou rekognizaci vlastního území. To se samozřejmě nelíbilo Ukrajině, to nebylo nic, co by oni vítali. Ale pokud by tuto kontrolu nad tímto prostorem ztratil Kreml, to znamená, Moskva by už nemohla kontrolovat tento prostor, tak by se stalo, že toto území by se podle nutnosti stalo nástupním nebo nástupní dírou z Ukrajiny pro nasunování zbraní na území Ruské federace. Diverzantů, záškodníků, skrze území této východní Ukrajiny. Protože sionisté by použili tento prostor k operacím v Rusku. A oni vědí, proti komu stojí v Rusku. A kdo stojí okolo Vladimira Putina? To jsou lidé okolo Chabad Lubavič. To znamená, to jsou Židé s velkým Ž, kteří jdou po krku sionistům, světovým sionistům, kteří chtějí Rusko připravit o zdroje, které kontrolují v této chvíli Židé s velkým Ž. Židé s malým Ž jim to chtějí sebrat. To znamená, světoví sionisté útočí na Rusko. A když říkáme útočí na Rusko, není to přesné, protože útočí na Chabad. No a jsme znovu u toho. Židé s malým Ž, velkým Ž, válka mezi Židy a Židy. Znovu jsme u toho. A mohli bychom znovu začít a znovu to vysvětlovat. Na to opravdu není čas. Takže jenom vidíte, že tyhle ty mocenské hry a ve smyslu jednotlivých území a ovládání jednotlivých politických procesů mají daleko sáhlé přeshraniční přesahy a jestliže dneska je někdo váš spojenec, tak zítra už může být třeba situace, že se ho radši budete potřebovat zbavit, protože už vám nevyhovuje, protože vede procesy nějakým jiným směrem, který původně nebyl plánovaný. No a dovedete si představit, co by to znamenalo, kdyby východní Ukrajina se dostala pod kontrolu světového sionismu. To znamená tzv. Globalčiku. To by byla tragédie. Takže je to normální, ale víte, znovu jsme u toho, u té pozice, kdy vy bojujete například proti globalistům, znamená proti systému sionismu a zároveň si neuvědomujete, že jdete na ruku třeba americkým neokonům a obráceně. Jdete proti někomu a přitom to vyhovuje někomu jinému, kterého si nevšímáte. Znamená nepřítel mého nepřítele je mým spojencem. Takže takhle komplikovaně se v podstatě odehrává ta situace na té Ukrajině a já říkám, to nejdůležitější teď tam je, kdo tam převezme na východní Ukrajině kontrolu. Protože teď se mluví o tom, že by se tam mohl dostat, nevím, jestli už tam byl dosazený pan Pušilin, což mimochodem, no to je fakt terno, teda v uvozovkách, to pambu s námi a zlé pryč, ale to by bylo na jinou diskuzi, na to opravdu nemáme čas, nebo tady toho tématu se potom můžeme chytnout někdy příště. Já ti předám slovo, Vítku, a dali bychom si přestávku asi, já nevím, nějaké 2-3 písmíčky, zase tak zhruba 6-7 minut, co říkáš? Určitě dáme, já jenom doplním informaci, abychom skutečně věděli, jakým způsobem Američané ovládají, protože to nejsou žádné spekulace, jakým způsobem ovládají jednotlivé premiéry, prezidenty, činitele, ústavní činitele a tak dále v rámci jednotlivých zemí, tak například Hamid Karzai, to už jsme tu zmínili, v roce 1987 absolvoval americký vládní program International Visitors Leadership, o tom jsem měl dvoudílný pořad tady na Svobodném vysílači a v roce 2002 se stal afgánským premiérem, anebo bývalý dánský premiér Anders Fox Rasmussen absolvoval tento americký vládní program International Visitors Leadership v roce 1982. Následně se potom stal dánským premiérem a potom generálním tajemníkem NATO. A
po odchodu z této funkce generálního tajemníka NATO se stal poradcem Petra Porošenka na Ukrajině, aby dohlédl na restrukturalizaci ukrajinské armády, aby byla transformovaná na vstup nebo pro vstup do NATO. Takže takovýmto způsobem na bázi personálních propojení, funkcí, kde všude působili tito lidé, si můžeme vykreslit opravdu ty vazby, že to, o čem se tady bavíme neustále, tak můžeme podložit i tvrdými daty v rámci funkcí, jednotlivých funkcí, personálních propojení a tak dále. Je to naprosto úplně jasné. Stačí sledovat linku peněz anebo linku vazeb osob a tak dále. Takže asi dáme písničku přesně teď, odeznívají 9. hodina, takže Pavle, asi dáme dvě písničky a půjdeme na telefony. Dvě až tři písničky, ano, podle mě jsou krátký, tak já dám tři. Já půjdu. Dobře, tak jo, jedeme. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, 21. hodina, 10. minuta je tu a to je čas, kdy pomalu bychom mohli začít už odpovídat na vaše dotazy. Prioritní jsou samozřejmě ti, kteří přicházejí po telefonu, jehož číslo jste právě slyšeli. Teď právě nastala má role, má funkce, kdy budu brát telefony. Já jenom upozorním kolegy, především VK, že budu vždy tam psát, když nějaký telefon se objeví, tak tam napíšu telefon a ty to budeš vidět už. Ano, přesně tak, sleduj to tam. Dobře. Tak, to je perfektní. Čili od teďka mám zaplej telefon, můžete volat. Zatím samozřejmě nikdo nevolá, tak je tu nějaká taková, myslím i otázka tady, a ta se moc nehodí, to je taková úplně, ne, že bych ji nechtěl říct, ale to není ono. Dobrý den, dotaz na pana VK. Trochu ze sci-fi. Myslíte, že existují lidi s výjimečnými schopnostmi? Filmový průmysl je nazývá metalidé a bojí se takových lidí globalisté? Tak, slyšeli jsme to? Otázku? No, ano, já jsem slyšel. Ano. No, tak metalidé, to známe spoustu metalidí. To myslím jako ironicky samozřejmě, ano. Že radši tohleto. My taky máme na svobodném vysílači jednoho metačlověka, Jardu, tady. No, právě. Takže já nechci zabíhat jako do věcí jako nějakého prostě jako až jako ezoteriky, jo, nechci prostě zabíhat do těch věcí a lidé, kteří jsou nadaní, nebo kteří jsou třeba jsou gifted, nebo no, ano, nadaní, tak, nebo přímo jako nějakým způsobem nějaká prozřetelnost, to zase něco trošku jiného, to už je asi jako hodně velký dar, poměrně nešťastný, teda, když potom vidíte, k čemu třeba něco směřuje a potom o tom máte mluvit nebo psát články, tak to ne. Ale někdy je lepší nevidět, jo, to vám řeknu. Někdy je lepší nevidět. A nevědět. Nechat se překvapit, ani nepřekvapit, protože ono to vždycky nebude dobrý, jako jo. Vždycky to bude tak, jako, že to bude prostě nalomený a pokud nebudete nic proti tomu dělat, bude to vždycky jenom horší a horší. To není to tak, jako jak kdysi byla písnička od skupiny Erasure, Things can only get better, věci se můžou jenom zlepšovat, to byla hitovka někdy počátkem 90. let a to není pravda. Když nebudete se snažit o věci, tak nebudou se zlepšovat, nebudou se naopak zhoršovat proti vašim zájmům. To je právě to takovýto postavení, jako lidi si říkají, tak necháme to, uvidíme, zahulíme a jak to bude, jo, všechno, ale ne, tenhle ten postoj právě vyhovuje těm, kteří řídí vaše životy, to znamená těm takzvaně vyšším řídícím elitám, těm to vyhovuje, protože když dole ty občané se jakoby nechávají za tu ruku, tak oni dělají věci, které jdou proti vám. Protože si někdo myslí, že budou, nemluvím jenom o politicích, ale hlavně ti, kteří stojí za nimi. Lidi, kteří ty politiky udělali, kteří je dostali do té moci, kteří jim nasypali peníze do těch volebních kampaní.
ti dělají tu politiku. To bychom se zase dostali někam úplně jinam. Zase bychom někomu zbourali vzdušné zámky, to já dělat nebudu. Já chci, aby lidé ještě šli zítra k těm volbám, aby se na to úplně nevyto. A mně to je důležité, ale každopádně znovu, vidíte, co probíhá na Slovensku. Vidíte v těch nocích, jak tam vozí ty tanky. Vidíte, co říkají velvyslankyně v Bruselu při NATO, že budou bombardovat ruskou raketovou základnu. A je to úplně normální. Nikdo nevyletí do vzduchu typem, jak si to může dovolit, nebo co to mele, nebo že by k tomu byl diskuzní komentář na České televizi, který by trval asi tak 3,5 hodiny a měli by tam 20 hostů k tomu, kteří by to kritizovali, že co to ta paní řekla. Ne, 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 ticho po pěšině. Jo, když něco řekne Vladimír Putin, to je oheň na střeše, nebo když něco někde se řekne, že udělalo Rusko, je oheň na střeše, hned jsou k tomu diskuzní pořady. Ale v obráceném gardu vůbec nic. Oni vám zpevňují mosty a snad si nemyslíte, že vám je zpevňují kvůli tomu, aby se ve vašich škodovkách lépe jezdilo. Ne. Po těch mostech budou jezdit tanky. Tanky, americké tanky, ženijní vojsko a raketové komplexy. Aby ano. To unesli, tu tíhu. Ano, když takže, oni jsou hned... Takže tak... Chci říct, když oni jsou hned hotovi s tím, že řeknou, Rusko anektovalo Krym a za chvilku může anektovat i nás. Takže my se musíme bránit. Na to vždycky musíte reagovat tím, že to nebyla anexe. Bylo to na základě referenda, stejného referenda, jako proběhlo v Kosovu. Takhle, to musíte vždycky říkat těmhletěm lidem z té kavárny, že to, co proběhlo v Kosovu, to jsme vám udělali na Krymu a teď si to sežerte. Takhle natvrdo se musí s nepřítelem. Takhle natvrdo. A pokud se bude nepřítel nazývat partnerem, je to cesta do pekel. Proto jsem říkal, čas diplomacie skončil, teď musí začít mluvit generálové. Ne, že začnou střílet, ale posadí se do, řekněme, svého křesla při tiskové konferenci a řeknou, tamhle nasuneme tanky, tamhle vytvoříme bezletovou zónu, tamhle budeme sestřelovat izraelské stroje. Takhle to říct. Vyslat signál. A tamhle budeme sestřelovat americké stroje. Když naruší náš chráněný prostor, anebo chráněný prostor našeho spojence. Takhle. A samozřejmě, že to naštve ty partnery, ale vy si vytvoříte respekt. Nic jiného, tím nevyvoláte válku. Ne, tím si pouze získáte respekt. Nic jiného. Nikdo vás nenutí střílet. Jenom si vytvoříte respekt. Je to moc? No, je to moc. Samozřejmě, že z mnoha důvodů, protože když máte nižší zasvěcení v rámci Hašelu, tak si to dovolit nemůžete. Nemůžete ke svému nadřízenému zaujímat postoj typu ty to uděláš takhle, ty něco musíš. Ne, protože když jste podřízený, tak nemůžete. Jenže to bychom zase zacházeli do další diskuze, do další debaty. Tak doufám, že máme... Máme telefon, ale ještě než ten telefon bude, vydržte tam ještě chvilku na tom telefonu. Já to nesmím opomenout, protože to video, který je tady na Aeronetu, kde tam je ten vlak, který tam jede. Ty jsi říkal, VK, že to je jasný bojový jednotky. No a že to určitě nemůžou být nějaký koupený věci pro Ukrajinu, protože přeci nebudou převážet, a tam teďko tu fotku mám, i sanitní vozy. To přece je nesmysl, že? Sanitní vozy se přece nebudou kupovat, že? To je úplně jasný. Jistě. Je to naprosto jasný, protože ty sanitní vozy jsou součástí právě toho každého tankového praporu americké armády. Jo, to znamená, že to pouze dokazuje, že to není nějaká směska nakoupeného zboží a teď to vezeme ukrajinskému zákazníkovi. Ne, ne, ne. To je zkrátka bojový útvar amerického tankového praporu, který je přesunován na Ukrajinu. Přesně, to je celé. Přesně tak. A tohleto, když si lidi, proto je třeba ten článek sdílet,
to video, ten článek jako doprovodný text, aby to lidé pochopili a tohle to všechno, protože je třeba těm lidem ty oči otevírat, protože je zkrátka, nebo je to vidět, že je taková ta, takové to pohodlí, nebo ta snaha o to čerpat informace jenom ty, které se nám líbí. Mm-hmm. A to rozhodně je špatně. Takže máme telefon. Ano, tak, máme telefon. Takže kdo nám volá? Hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit, prosím. Ano, já vás všechny zdravím a mám jenom krátký dotaz. Chtěl bych vědět, jaký má názor pan VK na server Tadesco. Tadesco.cz, jestli ho zná, já si ho občas pustím, protože mi to nabíhá dost často na internetu a zdá se mi, že ten pán je trochu nějak vedle. Tak jestli k tomu můžu trošičku já. Já bych nerad, no, abychom hodnotili něco úplně jiného, hosta, nějakou osobu v tomto případě, která se podílí třeba i na vysílání svobodného vysílače. Je to vaše věc. Vy si udělejte tento názor. Neptejte se na takové věci, pokud možno, prosím, někoho jiného. To by nedělalo dobrotu. Dobře. Pokud dobře se k tomu bude chtít, dobře, pan VK... Ano, pan VK, vyjádřit, prosím, jenom, ale nějak neutrálně, jestli je to možné. Zkus to, prosím, tě VK, teda, aby jsme neřekli, že to, ale já bych... Ano. Ještě nechali... Tak, ještě... Máte ještě nějaký dotaz, prosím? Nemám. Já si myslím, že ne, no. Helejte, já jsem závislý jenom na internetu a zdá se mi, že jako se tam vyjadřuje pán dost, je že to... se tomu prostě nedá věřit. Jo? Ano, je to na tak vašem uvážení, chtěl... skutečně na každém uvážení. Jo, děkuju dobře vám za váš... Zase na druhou stranu máme svobodu slova, to znamená, že se můžeme jo, vyjádřit. Jo, ale nerad bych prostě, aby se někdo něco kritizovalo prostě. Když někdo by kritizoval Ironet tady z našich lidí, byl by to taky nepěkný. Prosím, můžeš teda, ale já si myslím, že to bude podobné, v podobném duchu, jak jsem to řekl já. VK, prosím. Já bych jenom k tomu řekl, že je to přesně tak, jak říkáš, Pavle, protože já jsem si také na základě podnětu vyslechl něco podobného ze strany pana Doležela, jak jsi měl pořád s panem Doleželem, teď někdy před dvěma týdny nebo týdnem to bylo, tak on také dostal podobný dotaz, zase s dotazem pro změnu na Aeronet, co si o tom myslí. Já nebudu zacházet tak daleko, jako třeba zvolil pan Doležel. Já se rozhodně nebudu k cizím projektům vyjadřovat. To nepovažuji za korektní, protože to jsou projekty jiných lidí, kteří mají jiný světonázor nebo mají něco alternativně odkloněného nebo jinak se dívají na věci, takže rozhodně nebudu já hodnotit projekty cizích serverů. To by, jako nezlobte se na mě, protože mě samotnému se nelíbí, když třeba někdo se vyjadřuje k Aeronetu typu a co si myslíte o tom Cestě. Panu VK a co, a je on nasazený někým, nebo takhle, nebo Aeronetu tak dále. Nejsme česká televize, abychom říkali, myslete si toto o tamtom. Ne, nejsme. Ano, je to skutečně tak, na vás. Tak, bereme další telefon, prosím, jste ve vysílání, hezký večer. Dobrý večer, tady je MP z Valašska. Posledně pan VK aféru Skřípal vyhodnotil jako pokus o sundání Vladimíra Vladimiroviče. Takže mám otázku. Jak dlouho si myslíte, že asi Putin vydrží, až ho sundají, koho nainstalují místo něho, a jestli si myslíte, že má šanci můj oblíbenec Žilinovský? A pak bych měl ještě otázku, jak hodnotíte kauzu litium a za jak dlouho se litium pohne kupředu, abychom věděli, jestli jsme teda vypověděli to memorandum, anebo jestli nám to ti australní vytěží. Díky za odpověď, naschle. To je zajímavý. Tak jo. No, já děkuji za dotaz.
No, co se týče Vladimira Putina, tak Vladimir Putin to není nějak jako pevně dané, co se stane, co se nestane, ale je jasné, že v nějaké chvíli on skončí, že buď mu tady doběhne mandát, anebo zkrátka už to nebude únosné pro některé skupiny, řekněme, moci, která v Rusku se spolupodílí na systému řízení Ruska. To je důležité. A teď nemyslím jako přímo jmenovitě jako ruskou armádu, která je na stejném horizontálním řízení spolu s Kremlem. Teď myslím lidi, kteří stojí jakoby za nimi. Za armádou a za Kremlem. To znamená ti, kteří umožnili vznik takzvaného systému řízení Vladimira Putina po roce 99, respektive po roce 2000. Ti rozhodují o těchto věcech a ve chvíli, kdy dojde k střetu mezi zájmy, které vedou nebo které stělesňuje ruská armáda a zájmy, které se krystalizují okolo Vladimira Putina v podobách různých lidí z okruhu Chabar-Lubavič, tak tam dojde ke střetu a k boji o moc. A je otázka, kdo z těchto skupin zvítězí. Jestli armáda anebo Chabad. Protože tyto dvě skupiny budou rozhodovat o nástupci Vladimira Putina. Bez ohledu na to, kdo to bude. Pokud vyhraje Chabad, tak jedním z horkých kandidátů je pan Kinštajn, poslanec za jednotné Rusko, vycházející hvězda, princ strany, který je mnoha lidmi typován jako nástupce Vladimira Putina, člověk, který je podporovaný domem Chabad. To znamená... Ne, tohleto. A pokud by zvítězilo vojenské křídlo, tak by to mohl být někdo z okruhu lidí, kteří se teď momentálně v této chvíli pohybují na straně ruských vojenských tajných služeb, jako je GRU. To znamená, teď nebudeme specifikovat nějaké konkrétní osoby, konkrétní jména, ale byl by to systém civilního řízení, samozřejmě, že by to nebyl voják, ale měl by velmi blízko na struktury GRU. Velmi blízko. Proto kauza Skripal vychází z GRU. Zevnitř. Proto skupina Bellingcat to jakoby odhalila, ale oni to neodhalili svojí skvělou investigativní činností. Oni to odhalili kvůli tomu, že jim ty informace z GRU přímo byly na podnose poskytnuty. To je ten článek, to je to základní odhalení. Znamená, je to mocenský boj o nástupce Vladimira Putina. Mm-hmm. Takhle to třeba definovat, protože oni mezi sebou bojují už teď o nástupce Vladimira Putina. A proto ty procesy během toho boje se už začínají z Kremlu přenášet do jiných struktur řízení, například do generálního štábu a do GRU. To znamená, chápete, já tady nemůžu zase úplně odkrývat moc věcí, protože si nemyslím, že bych to měl dělat, že by tohle to měl dělat někdo jiný, třeba pan Pjakin. On by to, protože on ví ty samé informace, které vím já a nevím, proč je neuvolňuje. Z jakého důvodu, jestli nesmí nebo nemůže, ale on má stejný přístup. Má stejný informační zdroj, jako mám já. Úplně stejný. To víme. To je ověřené. Takže on má svoji skupinu, nebo on má svůj světonázor, nebo on, řekněme, definuje nějaký svůj vlastní světonázor. Otázkou je, jestli je to v této chvíli přístojné a upřímné k těm lidem, kteří je poslouchají, protože v této chvíli je třeba lidem říkat už víc, než jenom to, co by mělo být. To je důležité, protože Pjakin velmi rád lidem říká věci, které by měly být. Já jsem se od tady toho odprostil už před nějakým časem a říkám jenom to, co je. I když rád bych, aby to bylo takhle a takhle, jak bych si představoval, ale chápu, že alternativa by měla ukazovat věci tak, jak jsou, ne tak, jak by měly být, i když i to je důležité. Lidé by měli vidět nějakou cestu, jak z toho ven. Ale my o tom mluvíme pořád dokola a nezdá se, že by to nějakým způsobem až tak posunovalo věci kupředu. Takže lidem je třeba odkrývat i to, co je schováno v té králičí noře.
Jo, a jak říkám, mluvíme už velmi dlouho, musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Ještě ne, ještě tam chtěl vědět o tom lítiu. Protože to teďko zase vylezlo jo, znova na povrch. No, samozřejmě, litium znova vylezlo na povrch kvůli tomu, že tam budou probíhat zase nějaké další průzkumné vrty, že společnost Geomet získala další povolení k dalším už jako konkrétněji specifikovaným vrtům a zdá se, že všechno postupuje jakoby ve starých kolejích. No, víte, chápete. Někomu se to hodilo při volbách minulý rok. Hodilo se to někomu, komu se to nemělo hodit. Někdo jiný to měl využít, to téma. Někdo jiný se měl zasadit o to, aby národní bohatství zůstalo v domácích rukách. A jak se zdá, současná vláda Andreje Babiše se k tomu nějak jakoby nehlásí a už to najednou jako není zajímavé pro ně. My to sledujeme a zatím je to takový, že oni pořád jako mají průzkumné vrty, pořád něco proskoumávají a mezi tím se upisují nové akcie na australské burze, které posilují. Znovu se upisují, to znamená znovu do toho tečou do toho systému peníze. No a co? No tak co ta vláda může udělat? Tak vláda může přece přijmout nějakou jasnou koncepci a říct, tak toto litium bude od teďka, nebo my máme novou koncepci a litium bude těžit národní podnik Diamo. My do toho nasypeme XX miliard, abychom měli technologie a konec diskuzí, konec řečí. Takhle by to mohli udělat a oni to neudělají. A proč to neudělají? No, buď někdo do toho nechce jít, protože by byla arbitráž, A druhá věc, jestli náhodou tam není třeba nějaké zainteresování někoho na něčem kvůli něčemu. A to už bylo na jinou diskuzi, na to opravdu nemáme čas. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme teda. Ne, momentálně teď nevydržel ten, který volal, ten tady dlouho byl, takže nemáme. Já jenom tady přišlo mnoho dotazů, ale to se vůbec netýká víceméně jako vás, ale mě. Protože přišlo mnoho dotazů, co to bylo za písničky, co jsem tady pouštěl, že je to velmi zajímalo. A kdo to byl? No a tady je zase zajímavá věc. Byl to člověk, folkový zpěvák, který se říká Jorek. Ale my opravdu nevíme, Vítku, ty myslím, máš taky ty jeho písničky, že jo? My opravdu nevíme, kdo to je, protože já jsem mu psal, aby se nám jaksi odhalil a on říká, že to neudělá, že má strach z toho, aby ho nevyhodili z práce a tak dál a tak dál. Prostě je tu demokracie, no tak co z toho, že? Vítku, víš o tom? My máme jenom tipy, my jsme stahovali z YouTube kompletně veškerou jeho diskografii, znamená 14 písniček má aktuálně vydaných, možná třeba od 2 měsíců vydal ještě třeba nějakou další, budeme rádi, když nám pošle. Každopádně my máme všechny jeho písničky a tak nějak je točíme v playlistu, když nám tam vyjdou. Takže ano, hrajeme ho a nemusí se odhalovat, ale budeme rádi, když samozřejmě s námi bude spolupracovat, to bez pochyby. Výborně. Je to jenom pro posluchače, kteří tady volali nebo psali, kdo to vlastně, že to byly perfektní písničky, kdo to je, kdo to zpívá, že by to chtěli. Tak, a já jsem teďko mi tady volal na telefon a já jsem ve zmatku místo, abych ho zvedl ten telefon, tak jsem ho vidíp. Čili zavolejte prosím ještě jednou, neboť já jsem se opravdu umáčk. Takže volejte. Oni tu žádný asi jiný otázky ani na mailu nejsou. To je zajímavý, dneska lidi opravdu velmi, velmi poslouchají. Vidím tady opravdu velké množství lidí, co poslouchá, ale poslouchají tak, že nepíšou ani otázky. A ten, který zavolal, tak toho jsem vytíp. Oni jsou kde písniček nic od nás, že prioritně určujeme tady mobil a telefonické dotazy, takže už lidi ani nepíšou, si myslím. Ano, je to možné. Takže zavolejte prosím ještě jednou, vy, který jste volali, protože teď tu máme hluchý místo, to je docela průšvih, to se nám nelíbí. A už volá, takže já ho rovnou vezmu do vysílání, doufám, že se teďko trefím. Takže jestli jste to byl vy, kterýho jsem vytíp, tak se velmi omlouvám. Ne, už... Tak ne, takže se to volá někdo jiný. Teď volá ten, kterýho jsem vytíp. Tak počkejte na telefonu a vy mluvte, prosím. Já jsem se chtěla zeptat, jestli teďka už jsou jako kompatibilní železnice, jako ten rozchod na Ukrajině a ve Slovenské republice, protože tam bylo nějaký 9 cm rozdíl. No to taky nevím, to je zajímavé. Širokoschodná tráť. No. Na Ukrajině to taky už bylo, no, že? No.
No, pokud vím, pokud mám tady informace. Děkujeme za dotaz. Tak každý, kdo se trošku v tom vyzná, tak ví, že na Slovensko vede širokorozchodná tráť ruská nebo sovětská, vede do Košic, tam je seřadiště, tam se potom překládají vlastně podvozky, se vyměňují na širokorozchodnou tráť, potom při cestě na Ukrajinu. A vím, že byl plán na vybudování takzvané eurodráhy do Užhorodu, která by měla úzkorozchodnou velikost. A nevím, a to potom se mluvil někdy koncem 90. let a potom se toho nesledoval. Takže bych teda požádal někoho, kdo je na Slovensku, kdo to tam zná, tak jestli by to potvrdil, jestli tam už je teda na Ukrajinu do Užhorodu udělaná evropská úzkorozchodná trať, anebo je tam pořád ještě jenom širokorozchodný. Každopádně to nehraje žádnou roli, tam se normálně mění podvozky v Košicích na širokorozchodnou, takže to je detail. Černé prý čope snad, ne? Nebo v Košicích? Nevím. No to je jedno. V každém případě to máme... Ta širokorozchodná... Pokud jsem se díval tu železniční mapu, tak širokorozchodná vede přímo do Košic. Dobře. Máme tu další telefon. Hezký večer, jste ve vysílání, mluvte. Haló? To jsem já? Ano, mluvím na vás. No, tak ahoj Pavle, to je Jana. Jana Karásková, já jsem nevěděl, ahoj. Nepoznal jsem. Zdravím Vítka i pana VK a mám dotaz. Dva spojené dotazy. Mně pořád není jasné, jak se mluví o těch vlastně sionistech versus židé s velkým žom, protože by mě zajímalo, protože ty Kušnerovi vlastně s příbuzný s Trumpem a Putin mají být vlastně spojený s tím Chabadem Lubovič a vlastně bojovat jakoby proti těm sionistům, jestli jsem to pochopila. A já, když jsem studovala teď, nebo už dlouho studu investigativního novináře a jeho knihy Christophera Bolina, teď o něm dokonce napsal článek i Paul Craig Roberts, takže se stanou asi jako známějšíma. Tak on vlastně studuje dlouhodobě izraelsko-palestinský konflikt a vlastně odhaluje už mnoho let, vlastně hned od začátku po 11. září ty vazby, vlastně to, jak agenti Mossadu nebo prostě izraelské služby na letištích a v těch věžích v Twin Towers vlastně měli úlohu. A hodně to rozebírá dopodrobna, včetně mnoha jmen a tak. A tam se mi zdá, že on vlastně ty skupiny takhle nerozlišuje a že vlastně ten Netanyahu a vlastně celá ta vlastně Mossad a izraelská vláda a vlády předchozí vlastně v podstatě se mi zdálo, že s těma sionistama v tomhle vlastně spolupracovali a je to podle Bolina vlastně na to, aby byly rozbitý balkanizované země arabský kolem Izraele a vlastně je to ten plán Greater Israel. A tak by mě zajímalo, prostě mi přijde, že ten Bolin už i tam žil v mládí v Izraeli a studoval to na univerzitě, ten vlastně konflikt arabsko-izraelský, a že to hodně ví a že on vlastně tady ty skupiny takhle jakoby nestaví proti sobě a nerozlišuje. Tak jsem, a co by tě teda zajímalo, Jano, jinak... Zajímalo mě vysvětlení, jednak se chci zeptat, jestli pan VK zná Chrise Bolina, jeho přednášky, jeho knížku Solving 9-11 a The War on Terror, to je ta novější, jako válka s terorem, s terorismem, která vlastně o něčem úplně jiném, než se nám říká. A vlastně, jak to je s Netanyahuem například, jestli patří jakoby k tomu Chabadu nebo k sionistům. Jako, ano, ty vycházíš možná z knížek, které jsou 20 let starý. Otázka je jasná. Děkuji. No dobře, je to velmi jednoduché, nebo rád na to odpovím. Sionisté a takzvaný Chabad, nebo můžeme tomu říkat Dům Sion, Dům Chabad, co se týče dnešního Izraele, to znamená veškerých vlád, které byly v Izraeli, nejenom Netanyahuova vláda, ale i předchozí, to jsou všechno vlády sionistů.
To je třeba si uvědomit. To jsou všechno sionistické vlády. Tam nikdy, no, Šimon Peres, ano, Šimon Peres byl do značné míry, on byl napojený na Chabad, ale to byla taková výjimka, to nemá teď vůbec o tom smysl teď ani hovořit. On byl napůl rozpolcený mezi Sion a mezi Chabad, jako Šimon Peres. Ale zpátky k tématu. Všechny vlády, které jsou v Izraeli, jsou sionistické. To je důležité zdůraznit. Pokud jde o americkou moc, tak celý kongres je pod vlivem amerického, takzvaného, můžeme říkat, amerického sionismu, to je přesnější vyjádření, protože američtí sionisté, to je speciální skupina světových sionistů. Oni kontrolují moc amerických ozbrojených sil skrze kongres. Proto kongres, to, čemu říkáme takzvaný deep state, to jsou sionisté, kteří stojí proti Donaldu Trumpovi. Oni vzali Trumpovi právo na vykonávání zahraniční samostatné politiky. A ano, Chabad Lubavič kontroluje Bílý dům. Po nástupu Donalda Trumpa kontroluje Donalda Trumpa, jeho rodinu skrze jeho švagra Kushnera, napojení na Vladimira Putina. To je most, který tvoří dům Chabad. Ale co se týče amerického kongresu, co se týče Pentagonu a co se týče Izraela, izraelské vlády, to jsou sionisté. To je třeba takhle důrazně odlišovat. Co ovšem je třeba si uvědomit, tak ten zmiňovaný boj mezi Židy a Židy, samozřejmě, že můžeme mluvit o koncepci takzvaného Velkého Izraele, to by bylo na velkou diskuzi, protože sionisté právě usilují o talmudické naplnění Tóry, to znamená vznik Velkého Izraele a jeho následné zničení nepřáteli v ohni sedmi slunci, které sežehnou zemi judskou a následně přežijí jenom pravověrní Židé, které Bůh si vybere k tomu, aby vládli na celé zemi, na celé planetě zemi, jako výkupné za svoji zničenou domovinu. Bůh jim udělí vládu podle Talmudu nad celou zemí za to, že jejich domovina Izrael, Velký Izrael, byl zničen. To je proroctví Talmudu, nebo takzvané talmudické naplnění Tóry. A tohleto oni prosazují, sionisté. Nicméně to neznamená, že sionisté by nějak začali teď jít válečně, i když v minulosti už jsme to viděli. Viz druhá světová válka, kdy sionisté skrze společnosti jako DuPont, skrze banky jako JP Morgan ve skutečnosti financovali německé takzvané nacistické tábory smrti a tak dále, a tak dále. Takže tam jsme to viděli, kdy sionisté s malým zabíjeli a dívali se na likvidaci Židů s velkým, tedy etnických Židů za druhé světové války v Evropě. Nicméně i oni to zneužili, že potom začali vyrábět různá čísla, různé holokausty a tak dále. Na to teď nemáme čas. Nicméně oni mezi sebou bojují o moc, vliv a majetky. To je jejich hlavní cíl boje mezi Židy s malým ž a velkým ž. A to, že Chabad kontroluje Rusko, je nepřekousnutelná skutečnost a záležitost pro světové sionisty, kteří jinak kontrolují celý zbytek světa. Oni kontrolují celý zbytek světa, všechno kontrolují oni. Jenom jedna věc se jim nepovedla zkontrolovat a ovládnout, nebo není to jedna věc, ono jich je několik, ale ty ostatní ani nemají tak moc význam, i když tím hlavním je Rusko, tím druhým je Irán a tím třetím jsou další země, které známe pod názvy jako Severní Korea, Venezuela a podobně. To znamená hrstka zemí, které se vzepřely světovému sionismu. A největší šanci na vzepření má pochopitelně Rusko. Takže zdrojově, znovu, když sionistka a největší neokonka Madeleine Albright prohlásila tehdy, že Rusko je příliš velká země na to, aby si nechala své nerostné bohatství jenom sama pro sebe a nerozdělila se o bohatství s ostatními zeměmi světa,
tak to znamená, že dostáváme naprosto jasný obrázek toho, o co usilují světoví sionisté. O kontrolu a získání majetku Ruska, toho nerostného, toho zdrojového. To je to hlavní. Takže proto je třeba se dívat na tady ty souvislosti tak, že mezi Židy a Židy není až tak velký rozdíl po náboženské stránce. Vlastně vůbec, to je třeba zdůraznit, vůbec. To je úplně stejné, jako kdybyste srovnávali třeba, nevím, české občany, kdy někdo žije na severu Čech a někdo na jihu Čech a jsou si trošku podobní, jsou si skoro podobní, skoro stejný, ale každý mají třeba, nevím, trošku jiný, já nevím, sociální charakter nebo mají trošku jiné nářeči a tak dále, ale jsou si k sobě úplně stejní jinak. Nicméně u Židů a Židů je tohleto umocněno právě tím bojem o kontrolu nad zdroji. Protože oni vědí, že svět je řízen kontrolou víry a kontrolou zdrojů. Proto víra byla vždycky se zdroji spojena pupeční šňůrou. Ano. Proto se to dostalo i do angličtiny. Mimochodem. Hmm. Tak máme. To znamená úvěr, když se řekne úvěr, nebo to, že když někdo někomu jako věří, je věřitel, trust, víra, důvěra. Ano. To pochází od Židů. To je od Židů převzané. Jo? To znamená vztah mezi vírou a penězi. Vy jste věřitel, on je dlužník, věřím, že mi vrátí. To je od nich. To pochází od nich, přímo od nich. Takže to jsou jejich koncepty světové. Ano, je to tak. Je to, protože oni ovládli, oni, když se dostali k moci, mimochodem, bude to v té nové knize, kapitola 2, jak přišli Židé k moci na planetě Země. Jim byla udělena moc a vědění. Oni vědí, že jak probíhají koncepty řízení, oni vědí, jaký je vztah mezi vírou a zdroje a tak dále a tak dále. Určitě to bude poučné pro mnoho lidí. Nicméně, vždycky se díváte na jejich systémy, jasně, jenom dokončím, že vždycky se díváte na systémy jejich řízení, tak oni nejdou ve smyslu proti sobě z ideologických náboženských důvodů, ale jdou proti sobě, protože ten druhý disponuje majetky, kterými ti druzí Židé nedisponují. To je ten důvod té války, toho sporu. Takže dáme prostor dalším volajícím. Ano, a už jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, u telefonu Jana z Mělníka. Já vás všechny zdravím a chtěla jsem se pana VK zeptat, já jsem četla na nejmenovaným teda alternativním zdroji něco ohledně toho amerického soudce, teď asi řeknu špatně to jméno, Kavanaugh. Víme, o koho jde, ano. No jasně, který vlastně byl naštuntej z toho sexuálního obtěžování a četla jsem tam o tom, že vlastně pokud se podaří ho dostat do funkce toho hlavního soudce, takže on vlastně chce provádět v Americe ty česky právě s tím deep state, to znamená včetně Obamy a všech těch lidí, kteří jsou jakoby zainteresovaní v různých těch zvěrstvech, jako prostě pedofily a podobně. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli o tom má pan VK nějakou informaci, jestli by se k tomu mohl vyjádřit. Jo, děkuji moc. My taky děkujeme za volání, nashledanou. Děkuji za dotaz. Ano, já to sleduji, tady tu kauzu, zrovna teď je slyšení, by mělo být, myslím, zítra by mělo být v sobotu finální, nebo až v neděli, tam je to tak těsně s těmi hlasy, že by mělo být konečné slyšení a hlasování o jeho schválení do funkce. Pan Kavanaugh je, ano, je to Trumpův člověk, ale on tam není dosazen kvůli tomu, aby posílal do kriminálu Hillary Clinton. On je tam kvůli něčemu jinému. On potřebuje odstartovat některé zasilovací procesy do muchabat na úrovni amerického systému takzvané justiční moci. O to oni usilují. Z mnoha důvodů. Po dlouhá desetiletí byli sionisté, nebo měli sionisté po druhé světové válce naprostou kontrolu nad americkým kongresem, nad kapitolem. Díky americkému kongresu vznikl a finančně přežil nově vzniknutý nebo vzniknuvší Izrael tehdy koncem 40. let. Takže oni jsou pupeční šňůrou napojeni na Izrael a Izrael je pupeční šňůrou napojený na americké sionisty. Chabad
je de facto trojským koněm ruských židů. Můžeme to říct přímo takto. To znamená ruského chabadu, doslova. A neokoni, Deep State, v kongresu, oni to vědí moc dobře. Proto je proti němu taková vyrážka, taková alergická reakce. Protože Kavanaugh je de facto druhý Trump, ovšem trochu v jiném vydání, trochu v jiném pojetí a hlavně je to člověk domu chabat. To je to, proč to vyvolává takovou obrovskou reakci. No a jaké kroky se dají očekávat od nejvyššího soudu, když bude, nebo tak dá se očekávat, že by měl tedy být schválen. No tak především to budou věci, jako je podpora tradiční rodiny, která teď je ve Spojených státech kvůli hnutí Me Too, což je liberální, liberalisticky a sionisticky podporované hnutí, tak oni budou chtít ukotvit a vrátit Americe tu tradiční rodinu. To znamená, dají se očekávat rozsudky, které budou ve prospěch tradiční rodiny a budou naopak potlačovat práva transgender, budou potlačovat práva na homosexuální svazky a tak dále. To znamená, liberálové ve Spojených státech se můžou svoknout, když vidí Kavana. To znamená, že vidí tady toho člověka. Nicméně, znovu, to není o Trumpovi toto není ani o tom, jestli půjde Hillary, tam nepůjde, to je na jiný proces, to bylo úplně něco jiného. Tady jde skutečně o převzetí kontroly, části kontroly malého úseku justiční moci ve Spojených státech do rukou domu chabat. Protože ten může potom přijímat rozhodnutí, že třeba nejvyšší soud nařídí kongresu vrácení rozhodovacích procesů Donaldu Trumpovi ohledně zahraniční politiky. To je jedna z důležitých věcí. Takže proto je okolo něho, okolo tohoto kandidáta takové halo a takové výstupy. Musíme si počkat, jak to dopadne, protože odpor proti němu je obrovský. Jestli tam nedojde k nějakým výhrůžkám v republikánské straně, že by někteří kongresmeni takzvaně switchli a že by hlasovali proti němu, uvidíme zítra v sobotu, bude hlasování, takže si počkáme na výsledek. Ano, v České televizi si to už moc přejí, aby se tak to stalo, jak jsem dneska slyšel ty komentáře. Máme tu další telefon, já si myslím, že momentálně zase ne, ano, není tu telefon, ale je tu takový dotaz, v jakém časovém horizontu pan VK vidí konflikt s Ruskou federací? Vysto přesouvání praporu na východ, dny, měsíce, roky. Já myslím, jestli to už říkal. To říkal v roce 2019. Na jaře, že jo? Je to tak. Já už jsem říkal, že první provokace budou příští rok na jaře, budou připravovány a budou realizovány provokační výstupy na Ukrajině, nejenom na té východní nebo té dnešní části východní Ukrajiny, ale i v jiných oblastech, jiných regionech, různé provokace, různé omily, to znamená vystřelení různých raket krátkého doletu, různé přeshraniční konflikty a tak dále, a tak dále. Tohle to, co je nutné teď zdůraznit, je, že my se musíme dívat na to, jaké kroky přijme ruská armáda v Sýrii. No, to může znít zvláštně, proč zrovna Sýrie. No, protože Sýrie ukáže, jestli ještě stále pokračuje politika diplomacie, to znamená ta, která bude škodit Rusku, protože teď už Rusko diplomací nezíská nic, a nebo jestli se začaly hýbat ledy a uvidíme v Sýrii více rozhodování ruské generality, která vrátí Rusku respekt. To je jediná šance na odvrácení vojenského konfliktu se Západem, protože Západ si uvědomí, že Rusko má určitou sílu, je tam odhodlání armády postavit se nepříteli a bude to vyslaným signálem na to, aby se někdo stáhnul. Oni nepůjdou do něčeho, když budou vědět, že proti nim je obrovský odpor. Oni počítají se slabosti a proto neustále testují Rusko a neustále tlačí a provokují Rusko. Proto každý ústupek, který teď Rusko udělá vůči Západu v těchto nátlakových akcích a v těchto provokacích, tak je cestou blíže k válce. A naopak každý odpor, každá radikální stopa
každé radikální rozhodnutí a každé tvrdé odpovědění nebo odpověď ruské armády naopak nás od války oddaluje. Takže doufejme, že Rusko si získá svůj respekt, který musí si získat a musí ho mít, protože vidíme v posledních událostech, že stačí jenom náznak slabosti, který vznikl okolo snahy nepopudit se Izrael ze strany Vladimira Putina při tom nešťastném prvním prohlášení o tom, že sestřel IL-20 byl jako nešťastnou náhodou, tak tohle to už se nesmí opakovat samozřejmě. Hmm. Takže uvidíme, jestli se to povede zesilovat a posilovat postavení a respekt Ruské federace. Ano, má to logiku, si myslím, a opravdu to odpovídá té americké mentalitě. Ty veškerý diplomatický ústupek hodnotí jako slabost. To je pravda a to se naučili Američani velmi dobře a dělají to stále, takže nesmí se jim na to skákat. To je pravda. Další telefon. Jano, ještě jednou, prosím si o vysílání. Jo. A prosím nějak to zkrátit, jo? Ty máš hrozně dlouhý otázky vždycky. Tak prosím. Jo, no, dobře. Já jenom k tomuhle ještě bych poznamenala, že na tohle jsou teda velice rozdílné názory, protože mnohý lidi právě tvrdí, že kdyby Putin se choval rázně, že už dávno ta válka začala, že se snaží ho vyprovokovat, tak to si všímám, že i na diskuzích jsou vlastně lidi jako rozdělený v tom názoru, že je to těžko říct, že jo, jestli už by ta válka třeba nebyla blíž, kdyby zareagoval nějak rázně, ale to je otázka, že to, když to pak uvidíme, no, co se bude dít. Ale já jsem se ještě chtěla zeptat, že mě to ještě vrtalo hlavou s tím Netanyahuem, protože se mi zdá, že to byl právě on, když říkal, že spal, když byl v Americe snad u Kushnera v jeho posteli, když byl ještě jako dítě nějak v jejich rodině, takže je zajímavý, že by s těma chabarama takhle asi vlastně ty sionisti lezli do postele. A potom vlastně jsem se chtěla zeptat, zopakuju, jestli pan VK někdy slyšel buď přednášku nebo tu knihu Válka s terorismem, jestli oni ví, jestli četl, že mně přijde, že ta je hrozně vlastně důležitý, aby ty informace se lidi dozvěděli, aby se nepoltilo tady málem do nějakého úplně občanské války mezi lidma, že jako nenávist k muslimům a zase, že to někdo vlastně takhle si přeje, aby jsme se hodně jako vyhrotili, rozpoltili, aby tady byl pak policejní třeba i stát, protože tahle knížka odhaluje vlastně to pokrytectví a vlastně začátek plánu na válku s terorismem, kterou právě už v 70. letech na to téma Netanyahu dělal a další tam vlastně konference v Izraeli a možná, že Milan Vidlák, já tu knížku mám, čtu ji a radši lidi někde psali v diskuzi, že by si ji rádi sehnali, tak doporučuji přes Amazon, protože já ji mám přímo poslanou, vlastně jsem dala donate, ale šla mi 2 měsíce někde přes Švýcarsko a prohlídky na poště a to bylo hrozný, takže jinak tam stíh na $15 na Amazonu a je velice, bych řekla, zajímavá a možná, že všichni pak o ní vyjde i článek, že jsem dala vědět Milanovi, že by si možná taky rád přičetla. Dobře, Jana, to už je ten dotaz je jasný. Dobře, tak jo, děkuju. Tak prosím, jestli... Myslím, že odpověď bude kratší než dotaz, že? No, já jsem chtěl říct, že názory, jaké jsou názory na, řekněme, postavení Ruska, nebo jestli by mělo mít tvrdší politiku, nebo zůstává v diplomatické rovině, na to já odpovím jednoduše. Situace, v jaké se nachází Rusko, tam se dostala kvůli své diplomaci. A tím je řečeno úplně maximálně všechno. No, a co se týče té druhé části dotazu, já jsem tu knížku nečet, to znamená boj s terorismem nebo vystavění americké zahraniční politiky na tom, že bude bojovat proti terorismu a tím bude de facto suplovat konec studené války, kdy došlo k obrovskému zhroucení amerických zbrojních rozpočtů, protože největší přítel padl, tak boj proti terorismu momentálně de facto je u konce.
teroristé už nejsou potřeba jako důvod pro zbrojení, protože nepřítel je úplně nový. Rusko a Čína. Takže nově, proto si všimněte, že Donald Trump stahuje svá vojska z Jordánska, to jste možná zaregistrovali, protiletadlové systémy Patriot stahuje a přesunuje je do blíže neurčených míst, protože v Jihočínském moři je konflikt a jsou problémy s Čínou a jsou problémy s Ruskem. Takže americká armáda má opět svého staronového nepřítele Rusko, ale plus k tomu ještě nově pod Trumpovou administrativou přibyla Čína, no a pochopitelně obligátní Irán. Takže to je návrat de facto americké moci, ozbrojené moci k vytyčení tradičních nepřátel amerických ozbrojených sil. Takhle bych to shrnul. Ano. Já si myslím. Další telefon, takže já ho beru rovnou do vysílání. Hezký večer, povídejte. Dobrý večer, Honza z Krkonoš. Honza, já... rychle, prosím. Já mám takový zase z jiného ranku, co třeba vesmírný program. Řekněme, vesmírná stanice je to vlastně jediné místo, kde se Američani s Rusákama potkávají jakoby na neutrální půdě a teďka si tam do toho vrtají díry, jo, no, jako... To je styl Ameriky, ano, přesně tak. Já nerozumím tomu, že vlastně Američani teďka na tu stanici nemají čím lítat, protože Musk tam vyvíjí samý zásobovací rakety, nic k tomu nemají. Jediný, co mají vlastně Rusáci, mají Sojuzy a Progresy na dopravu lidí na vesmírnou stanici, tak jestli tohle nebude taky takový to hráčský pole, jestli to taky nemůže zažehnout tu jiskru toho konfliktu, když to je vlastně taková neutrální půda, by se dalo říct. Já myslím, že se zeptáte na ten tajemný raketoplán, takový ten malej, který tam neustále lítá a o kterém nikdo neví vlastně proč, co tam dělá, co tam vozí a tak dále, a tak dále. Takže to je taky zajímavé. To kdyby udělali Rusové, tak by se zbláznili všichni. Dobrý, díky moc. Tak jo. Já taky děkuju. Naschle. Budu poslouchat. Naschle. Tak, VK, prosím. No, navrtávání modulů, nebo řekněme nespolehlivost některých, řekněme, výrobních komponent, pouze vlastně dovede zákazníky k tomu rozhodnutí, že začnou používat soukromé dodavatele, jako je třeba SpaceX Elona Muska. No, takže v čí to bude prospěch? No, jestliže nebude možné, aby to byla třeba NASA, nebo aby to byl třeba Roskosmos, nebo tito partneři, no tak zákazníci se obrátí na soukromou firmu, obrátí se na SpaceX a tím je to vyřešené. To znamená, někdo tomu chce, v uvozovkách tomu někdo chce pomoct. Lehce, vrtačkou. No, jasně. No. No. Ono tam se říkalo, že to je kvůli tomu, že byl nějaký nemocný a že by bylo drahý, kdyby musel to, takže tímto způsobem by to byla jako evakuace, by to zaplatili vlastně, dalo by se říct, Rusové. No, prostě, to je jejich styl, no, prostě jakýmkoliv způsobem. No, dobrý. To je asi celá otázka. Máme tu ještě někoho jiného, teď nevím. Jo, ještě volá. Můžeme vzít ještě jednou telefon, nebo ještě jeden, nebo ne? No, já nevím, kde je po nás. Kde je po nás? Nikdo. Jo, vlastně jo, je? Ježíš, no jo, ono po nás je něco. No, tak to je poslední telefon. Tak. To je pravda. Jo. Takže mějte se moc hezky všichni, jak vy, hosti, to znamená pan VK i Vítek a i vy, posluchači. A já se s vámi loučím, zbytek je na vás, pánové. Já se také loučím, přeju hezký zbytek dne, hezký víkend a příští pátek od 19 hodin tu budeme zase s novou porcí informací, které se udějí a budeme komentovat samozřejmě komunální senátní volby, jak dopadnou, jaké bude rozložení další sil na jednotlivých zastupitelstvech a primátorských postech a tak dále a samozřejmě bude řada nových informací. Takže děkuju, mějte se krásně, VK.
Já se k tomu připojuji, také vám přeji krásný, pěkný večer, dobrou noc, pokud jdete spát, no a pokud budete mít čas, tak příští pátek od 19 hodin opět se uslyšíme na vlnách Svobodného vysílače CS. Budu se na vás těšit, takže přeji krásnou dobrou noc. A Pavle, děkuji za vysílání. Není zač, rád se stalo, mějte se krásně, nashledanou, dobrou noc.